dluží 40 milionů bankám. Ani část toho dluhu tak nepadla na tvoje vlastní bydlení. Hodinky za 950 tisíc. Já dneska asi druhý den nemám, protože jsem s ním o praštil a rozbil jsem se. Ne, ty jsi rozbil <laughs> hodinky za 950 tisíc. <laughs> Myšlenka toho, proč bydlím nájmu, je ta, že když už za něco mám vypláznu peněz, tak si to jako dost rozmýšlím. Tam už nebydlí ani feťáci v té bytovce, protože už to bylo pod jejich standardy. <laughs> Kolik je takový jako průměrný výdělek? Teďka milion a 1,4 milionu to je pořád jako hromada peněz. Jo? <laughs> Podle mě někdo, když mě chce urážet v komentářích na sociálních sítích, tak mi právě říká, že jsem Saigon. Každých 8 let tak ty nemovitosti se zhodnotí o 100%. Jednička v Remaxu a teďka plánuješ to know-how předat. Pokud pod tímhle videem bude minimálně 100 komentářů, tak vybereme 10 z nich a 10 z vás tak dostane ten kurz zadarmo. Ten kurz, který ještě není. To je šílený závazek. <laughs> Celková moje že s něco kolem 50-60%. Tam psali, pán by napřed, než nám bude něco říkat, by se měl vyslít z toho neoprénu. <laughs> Pokud ty máš výpovědní lhutu 2-3 měsíce, to je prostě čtvrt roku na to, aby ty jsi tam našel náhradu. To je hromada času. To krypto prostě měsíc furt v kuse rostlo. Najednou ze 150 tisíc korun, tam byly asi 2 miliony. Já si myslím, že ty už jsi tak pomaličku asi na hraně s těma hypotékama. Už mám nový daňový přiznání, tak, já, já se tak je zase budget. <laughs> Já možná, já, možná, to vlastně dneska začnu trošku jinak ještě. A začnu otázkou, je možný si v realitách vydělat milion za měsíc? Dokonce i dva a tři. <laughs> a to by se to podařilo? Dva a půl, jo, tři ne, ještě ne. Dva a půl milionu, čistý zisk za měsíc, jo? Čistý, tak dva. Hustý, hustý. Ale jako samozřejmě není to každý měsíc, protože ten průměr je samozřejmě jako někde jinde, ale snažím se to samozřejmě zlepšovat a poslední měsíce se mi to určitě No. Ok, ok. Vážení posluchači a milí diváci, už jsme tady začali takovou první průvodní otázkou, samozřejmě na peníze, to máme všichni rádi. <laughs> Já už tady s náma vítám našeho hosta a to je Artem Saikin. Čau, čau Arteme. Ahoj. Ciao. <laughs> <Čau. laughs> Tak, mé jméno Jakub Flek, věřím, že ti, co už nás sledují nějakou dobu, tak ví. Budeme se bavit o nemovitostech, Artem k ním má určitě co říct. Ve výsledku je to jednička za minulý rok v Remaxu. Jak si to podařilo? Hele, ani jako vlastně nevím, ono je to, nebo vždycky to bylo tak, že já jsem měl nějakou konzistentní práci, každý mm -hmm. den jsem chodil do práce od rána do večera a pak jako v kolem října, listopadu jsem se vlastně řekl, že v těch tabulkách tam u nás jsem docela vysoko, takže by to vlastně mohlo klapnout, takže uh -huh. ono je tak nějak jako ta konzistentní práce a vlastně to vyšlo bez toho, aniž bych to nějak jako musel extrémně tlačit uh -huh. do, přes mrtvoli. Hustý. Ty jsi říkal, že tam byl nějaký obrat v prodaných nemovitostech jestli 260 milionů, říkám to dobře? Je to tak. Ty pár dílů zpátky jsme tady měli Honzu Krejbicha, ten udělal 300 milionů. Jde ti to na ego trochu? <laughs> <laughs> ne, já, já jako by, ne, že bych, že by mi to šlo nějak na ego, já to vždycky jako beru hodně inspirativně, že vlastně uh, jsem rád, že to jako jde dosáhnout a samozřejmě mám taky jako nějaký cíle na tenhle rok a jsou samozřejmě tady i nějací borci, o kterých třeba jako takhle mediálně jako úplně nevíme Aha. a prostě prodávají v Obrovský pozemky, třeba po Praze, i po Brně asi a vlastně tam mají samozřejmě provize v desítkách jako milionů Aha. a tam se třeba jako někdy s Honzou Krejbichem dostanem. <laughs> hezky, hezky. E, no já jsem se chtěl zeptat, jestli, protože jak ty, tak Honza, i když vy se spolu vlastně neznáte, tak jste dost vidět na sociálních sítích, bych řekl. A myslíš si, že to má nějaký prolink na to, že opravdu v takhle mladém věku jste schopni překonávat ty realitní matadory, který prostě v těch realitkách už jsou, troufnu si říct, že desítky let, mají navázaný ty kontakty a vy jste je stejně takhle jako přeskočili? Tak určitě je to o tom, kdybych jako dělal realitáka a někomu o tom neřekl, tak to samozřejmě moc jako neprodám, takže mm. ono mm. je to všechno o marketingu, kdybych uh, prodával, já nevím, prostě z dřevěný stoly a měl výborný marketing, taky budu jako nejlepší, že mm. Takhle to vlastně ve finále dneska funguje. A já se prostě snažím investovat hodně jak do zakázek, tak do sebe, tak vlastně do různých jako Facebooku a Instagramu právě mm. aby to ty lidi viděli, aby se tam dostávaly ty moje nemovitosti, aby lidi viděli moji práci na základě toho, že jí vidí jako dlouhodobě a vidí, že to jako nedělám asi úplně špatně, mm. tak se mi potom samozřejmě měsíčně ozývá desítky lidí, který by se mu chtěli prodávat. Jo, jsou to jako desítky lidí, kteří přes sociální sítě, Určitě. chtějí, jako aby ty jsi zastoupil tu jejich nemovitost tak. v tom prodávání. Samozřejmě, ne s každým se jako domluvíme, je to mm. hodně o tom, jaký oni jsou na situaci, kolik za to chtějí, jestli ty mm. peníze jsou reální a tak jako můžu, můžu s pokorou říct, že si jako samozřejmě jako dneska už můžu tak jako trošičku vybírat, co, co se mi jako víc třeba hodí do té práce a co ne, mm -hmm. protože vlastně ne každá jako představa toho klienta je jako reálná a já jsem tam od toho, abych mu to samozřejmě jako vysvětlil a řekl mu taky nějaký můj pohled na věc a je úplně normální, že se jako ne s každým jako domluvím a každý mm -hmm. mu každému taky někdo, sedí někdo jiný, někdo zavolá Honzovi, někdo zavolá mě, někdo zavolá úplně někomu jinému. Právě protože si sedějí víc. Už jako nějaký... Ale si, že ty, ty jsi z Prahy, že jo? Ty jsi se narodil v Praze? Jo, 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 byť moje jméno na to nevypadá takové. No já jsem chtěl říct, jako já jsem totiž, když jsem tě uváděl, tak jsem si to musel i s tebou trošku prokonzultovat, hmm. aby abych to vyslovil správně, protože slyšel jsem i um, z komoleniny toho tvý, tvýho jména Saikin jako Saigon. <laughs> Je to tak. A podle mě někdo, když mě chce urážet v komentářích na sociálních sítích, tak mi právě říká, že jsem Saigon. Saigon. ale to není špatně, ne? Saigon v nemovitostech. Jo, jako tak. Kdy, kdy... Je to, to při nejmenším zajímavý. Je to zajímavý. A to byla Zorka Hejdová, ne? Který tě takhle oslovil. No tak to, to teda, když už to takhle otevřel, nebylo to přesně takhle, ale my jsme měli Remax Convention, tam se vlastně a samozřejmě nějak vyhlašují výsledky těch, těch ja. realitních makléřů u nás v síti. To, to jsou, to jsou takové ty vytleskávací akce? Tak, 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 sedíte tam pět hodin no. a na závěr tam jsem zrovna přišel já, ale uh, Zorka Hejdová si úplně neporadil s mým jména. a to ne, jako ne, že bych to jí to jakkoliv vyčítal, ale prostě to bylo úsměvný. protože já už jsem na to zvyklý a vůbec to nikomu nebylo no, řastlý, protože prostě to je moje blbost, že mám jméno, že jo, mě <laughs> to nemůžu. Takže prostě tam nějak jako, že mi řekla, že jsem Artem Sajkana, že jsem vyhrál to, tak se tam půlka haly začala smát. <laughs> Ale tak jako vůbec, já jsem na to zvyklý. Že to, jako, to, už je takový, jak kdybych měl vpohodě. trošku japonské kořeny. <laughs> jo, jo, zrovna včera jsem to vyprávil přítelkyni, že a, moje příjmení zpízení jako, že je od někde z Japonska. No, no, no. A zrovna jako Rusko tam, odkud teda rodiče pocházejí, tak právě jako sousedí s Japonskem jsem nedávno zjistil, když jsem tam byl na takže... A ono to rusko sousedí jako dost, dost země <laughs> tak. No počkej, takže rodiče, oba dva rodiče jsou původem z Ruska. Tak. A oni se přestěhovali do Česka a ty už se narodil tady? nebo? Tak, ještě... oni, oni právě mě měli v bříšku a, a dorazili do Prahy asi podnikat, nevím. A to jsem, se z nich, to jsem z nich vlastně nikdy nedostal. Ale jako pak táto podnikání šlo jako velmi dobře do nějakých let. A, a takže jako asi hlavně z tohohle toho důvodu se přestěhovali sám. Ale já vím potom, že nějak tomu taťkovi to podnikání nevyšlo, ne? Takže tam se stala nějaká... Jo, tak jako vlastně v mých patnácti mu to komplet zkrachovalo a od té doby jsem se já vlastně musel vydělat na vlastní živobytí a vlastně jsem musel ještě pomáhat mamce, protože teďka se rozhodl, že začne úplně jako jinou etapu v životě a odstěhoval se zpátky do Ruska. Jo, takhle, takže on už ani nežije tady v Česku. Jo? Už, už, ne, už jsme se neviděli docela dlouho, no. A ty Byl tam asi... lítáš občas do Ruska? Ne, vůbec. No. Tak teď to asi není úplně jako jednoduchý. chtěl, jsem, chtěl jsem se tam za ním podívat, protože mm. zároveň jako je, je, to hezká země, ale samozřejmě mm. teďka mm. s tím, s tímhle, s tím jako politickým konfliktem mm. to asi úplně není ani reálný. Nerad bych, aby si mě tam nechali. <laughs> že když jsem měl ruský pas. Jo, měl jsi, jo. do 18, jsi, do 18, jsi... že, bys, že, bys, třeba ještě musel narukovat, ne? No, snad ne, ale jako no, jesně, do 18 no. jsem měl normálně ruský pas. A když jsem byl vkládat teďka někdy nedávno peníze do banky, tak mi dokonce paní řekla, že si mě musí prověřit nějak special přes AML, i když jako už nemám teďka ruský pas, tak když jsem ho měl a prostě už se nikdy do, konce života nezbavím. Takže aha. jako oni to už to mají všichni jako zaznamenaný. Aha, i když aha. mám českou občanku, český pas, český všechno, bydlím tady celý život, tak stejně asi jsem trošku rizikový. <laughs> Jo, a, a, počkej, a mluvíš rusky? Nebo nemluvíš? taky, taky, taky. Já naučil se, jo? Jo, rodiče samozřejmě jako vychovávali prostě tím svým rodným jazykem, což jako samozřejmě do, do reality jako je velká předaná hodnota. Nevím, jak to tady máte v Brně, ale u nás jako v Praze je samozřejmě jako i ruských investorů a, a rusky hovořících jako lidí jako spoměrně rost. A samozřejmě, jako, když s nimi mluvím jako v jejich jazyce, tak i ta důvěra je tam poměrně velká. Počkej, mě přijde, že teďka trošku odhaluješ to svoje tajemství. <laughs> Jako chceš mi říct, že většina těch nemovitostních transakcí byla, že jsi prodával nemovitosti ne, Rusům? Ne, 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 určitě ne, určitě ne. Jakoby reálně mý klienti jsou tak ze 70-80% Češi Aha. a zbytek tak jako Rusové, že to buď koupí nebo prodávají rovno. Já jako upřímně... S jakým, s jakým zájmem ti Rusové tady nakupují si myslíš? Nebo co to je za typy nemovitostí, které oni tady kupují? hele, většinou pro vlastní bydlení, jako by hmm. málo kdo by, nebo málo s kým jsem se setkal, že by tady jako bezhavě nakupoval jako nemovitosti za, za účelem jako toho, že tam chce prostě nechat všechny svý peníze na to. Hmm. A kupují většinou v hotovosti? Ale jako, jak říkám, no jich zase jako není tolik a většinou už tady mají nějaký příjmy a tak a s kombinace jako s hypotékou. Samozřejmě, že tam byly nějaký jako peníze i jako hotově, nebo nehotově, ale z vlastních zdrojů, nikdo tam nepřišel s igelitkou. Ne, Ne, ale... ne, zatím S tím černým kufříkem. Ne, ne, zatím ne, ale samozřejmě jako, že nějací ty vlastní zdroje měli, že třeba rozprodali majetek v jiných zemích a, Já. a pak tady něco koupili. Hezky, hezky. To znamená, že uh, ty se zaměřuješ. Uh primárně teda na Prahu a když z těch sociálních sítí tak ti píšou lidi třeba já nevím, že by chtěli prodat nemovitost tady v Brně nebo taky se to nebo, děje a to předávám pak v rámci sítě jako kolegům, no. Jo, v rámci jako ostrova Brno a tak prostě samozřejmě taky jako nad, nad tím musím jako uvažovat nějak jako ekonomicky, samozřejmě musím dbát na nějaký svůj vlastní čas a nemůžu si dovolit jako jezdit na prohlídky jako do Brna. Samozřejmě, kdyby to bylo něco jako velmi zajímavého, tak bych to udělal, ale pokud by tady po mně chtěl někdo právě v Brně garzumku, tak to spíš jako někdo jako předám, protože uh -huh, uh -huh, vím, že bych na dálnici strávil víc času, než uh -huh, uh -huh. než bych jako ve finále pak jako viděl. Obzvlášť teďka to jsi už trošku vyzkoušel. Před Brnem máme takový jako super parkoviště kolem <laughs> je, Popůvek. Je, je. Jo, tam přesně se to zaseklo. <laughs> no, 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 my tam povížděl. teďka děláme developerský projekt v Popůvkách, tam stavíme tři bytové domy. <laughs> Takže vlastně eventuálně, kdyby jako nám to chtěl prodávat, tak bys mohl jako zabočit ještě před tím parkovištěm jako přímo do popůvek, okay. že bys nemusel zajíždět se pak domluvíme, do centra. Já pošlu teda smlouvu rovnou, napíšu asistence. <laughs> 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 ok, ok. No a mě přijde jako naprosto fascinující to, že ty vlastně, to by je 26 let, že? A ve 26, tak jsi schopen si vydělat 2 miliony korun za měsíc. To je... To je, pro spoustu lidí nepředstavitelný příjem za celý rok. A ty jsi ve 26 schopen to vydělat za měsíc, čemu to přisuzuješ? Já bych jako nerad, aby to vyznělo, že to takhle je každý měsíc. Jo, na ne, to jsme, to jsme si řekli, Ajo. že to je tak řekněme OK, kolik je takový jako průměrný výdělek? Teďka milion 250. 000. Jo, no, dobře, to je pořád jako. 1,4 milionu, to je pořád jako hromada peněz. Jo? <laughs> jako samozřejmě, že je. Jako, ale zase to není jenom z těch jako realit, jako že zprostředkování. Já dneska už jako hodně těch svých vydělaných peněz se snažím samozřejmě rozumně investovat, kromě jako do auta, tak i samozřejmě do, do nemovitostí, kde, a, který kupuju dlouhodobě, pak nějaký jako rekonstruujeme a, a tak dále. Takže jako ono se to prostě nabaluje tím, že já dělám jako víc věcí. A samozřejmě není to jenom jako to, že tady Prodávám nemovitosti klientům a je to jediný příjem. A ty říkáš, že už teďka v tuto chvíli jsi schopen si poměrně jako nadsadit i tu provizi, jo? Že, že, nepracuješ prostě za provizi třeba, já nevím, tady 2-3%, ale že už jako... Tak samozřejmě tím, že ty lidi už mě jako znají a já zase musím ty, ty lidi nějakým způsobem jako filtrovat, protože samozřejmě mě se mnohem víc jako vyplatí věnovat jako méně zakázkám za, za, víc peněz, než jako vlastně hmm. vícero zakázkám za 2%, a to bych vlastně ani nestíhal, nebavilo by mě to a nemohl bych to dělat určitě v takové kvalitě. Takže já dneska jako vlastně fakt nějaký minimum je kolem 3 3,5 až 4%, pod 3,5 už opravdu jako nechodím, ani kdyby to byla nemovitost, já nevím, za 50 milionů, mm -hmm. protože ono je s tím fakt spojený jako dost práce i samozřejmě hodně investic. Já do těch nemovitostí investuju hodně vlastních prostředků předtím, než se to vůbec prodá, než se to zobchoduje, mm -hmm. tak právě investuju do, do těch jako reklam a díky tomu prostě ty lidi dostávají maximální peníze za ty své nemovitosti, protože já hledám ty, ty lidi i právě jako tam, kde by je jako ne každý úplně hledal. Mm -hmm. jo, samozřejmě dáme to na S-Reality, Reality dnes a tohle, toho, to tam dá každý. To se tam ve finále může dát i klient sám. Ale já ty lidi hledám i právě jako na Facebooku, na sociálních sítích a tak, kde jako jsem schopný za jednu nemovitost nechat klidně 100, 150 tisíc, abych, abych, našel toho klienta pro, pro toho mýho. Mm -hmm. To znamená vyložně jako pustit se. tyhle peníze do inzerce formou té reklamy, jo? Tak. Okay. A jakou na to dostáváš zpětnou vazbu? Samozřejmě od, od mých klientů jako velmi dobrou Aha. a samozřejmě díky tomu získávám nový klienty, protože to vidí, jak se, jak se starám o ty své klienty mm -hmm. a pak samozřejmě mám spoustu hejtrů, který mi píšou, že to prodávám za, za hrozný peníze a ti mi tam posílají fakáče a tak dále a takový nevybíravý slovíčka mi tam píšou a Prostě myslím si, že jednou všechny jako problokuju už mi třeba, Artem třeba... Saigon. Třeba, Artem Saigon. tam To mi psali lidi do e-mailu občas. Do e-mailu? Jo, jo. <laughs> jako pane Saigone. Jo, jo. Jo, No a uh, já třeba řeknu, tak já si myslím, že každý, kdo to trošku vidět, tak, tak ty hejty jako dostává. Uh, teďka jsem měl, uh, teďka jsem přidal jedno riosko, který bylo docela jako, se, se, tak jako, jako breaklo, že, že, mělo třeba já nevím, 800 tisíc zlednutí, a něco takového. A měl jsem tam poměrně jako uplý kalhoty. Jo. Ty vole, to si nedokážeš představit. To si nedokážeš představit tu jízdu v těch komentářích. Jo, tam psali, pán by napřed, než nám bude něco říkat, by se měl vyslít z toho neoprénu. <laughs> tak, ale jako mně to přijde vtipný, mě to přijde úplně super. Zrovna, když je to takový hate, který musí jako i ty sám zasměj, že to není vyloženě, že ti tam někdo o tobě napíše, že jsi čurák, no tak jako tyhle lidi, obzvlášť tohle jsou lidi, kteří mají prostě nula příspěvků a nula sledující, tak já je rovnou zablokuju. Tohle, tohle nemá co dělat jako na tom profilu. Pokud to je vtipný, anebo je to jako konstruktivní, tak já to mám rád. Jako já s tomu sám zasměju, něco na to i třeba odepíšu. Jakoby by tohle mi nevadí. Ale když to vyloží jako útočný takový, jo, že, že zatím není moc jako jiná myšlenka, než prostě jako nějak ublíží tomu člověku, tak si říkám, ale jako je to potřeba. Ale jako samozřejmě taky se to snažím jako Všechno tak nějak jako pročítat a to, ale přiznám se, že jako v poslední dobou ty reelska, oni jako fungují fakt velmi dobře, když jako umíš jako dobře postavit, zajímavé, trošku kontroverzně, tak ono ve finále, pak když to sdílíš na X platform, tak ani nejsi schopný to jako pročítat. Mně právě hmm, taky hmm. takhle jako bouchlo jedno reelsko. Na Instagramu to udělalo asi 900 tisíc, na hmm. Facebooku asi 600 tisíc a hmm. na TikToku asi dalších 500. A mezi tím všem tam jako bylo asi 2000 komentářů. A týkalo se to vlastně toho, protože já jsem to začal samozřejmě, jak kontroverzně, že dlužím bankám 40 milionů yeah, korun na yeah, yeah. hypotékách a, a, mám klidný spaní. <laughs> a, a, lidi jako naprosto zuřiví komentáře, prostě, jaký jsem jako flow, takže kvůli mě jsou dražší nemovitosti a tak dál. A prostě, kolik mi dal tatínek peněz a, a všechno, a že si vymýšlím ale prostě ten čl... Já ani nejsem schopn... nebyl jsem schopný to celý ani jako přečíst do toho dalších desítky zpráv do DMs někdo jako jak jsi to udělal někdo co tady děláš vůbec v té republice zmizni zpátky na Ukrajinu <laughs> tak. jo fakt no to jo, jestli... až takhle. takže jako, člověk to ani není schopný jako pak ve finále celý jako filtrovat no. Ale ono, kdyby si s tím chtěl let jako, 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 velkou práci a dohledat si i toho člověka daného, který to jako o tobě napsal, tak ty ho vyložně můžeš zažalovat. Já už jsem slyšel o někomu, kdo to takhle jako vyřešil. No. No, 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 no. My jsme dokonce, na mou firmu jsme jeden takovýhle komentář jsme dokonce i žalovali. Jo, jak to vypadlo? Mm. že to bylo hrubý pohoršení jako dobrého jména společnosti. Mm. Máme velmi dobrý jako reference na tu naši práci. A byl tam jeden a ten jsme vyložně jako žalovali, protože to bylo nepravdivé jako, hmm. jako, jako křivý naščení a dopadlo to velmi dobře no, tak stačilo prostě jakoby jedna předžalobka a už tam není ten <laughs> <laughs> no, no Tak ono zase ve finále, kdo má jako, asi si pojďme dát do nějaký krabice ty lidi, kteří jako mají vlastně vůbec čas a chuť jako tohleto so komentovat, že jo, vlastně mě když něco jako nezajímá nebo prostě řeknu si OK blbost, tak to prostě jako jedu dál a prostě nemám zapotřebí jako hnojit někoho snažení jo, jako, ať si dělá každý, co chce. Jako... Jo, jo, jo. Tak mm. jako říš, když už fakt jako je to několikátý video, kde si říkáš, že ale ten člověk fakt jako, jako malé blbosti, tak třeba ho jako přestaneš sledovat, víš no, co? I, I, tahle možnost jako no, na, tom, <laughs> na těch sociálních ho může sítích. zablokovat, že jo? <laughs> <laughs> <You know. laughs> to, co děláme my, když už tam přistane ten komentář. Jo, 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 Ale já fakt jako já říkám třeba na svých sociálních sítích já blokuju jenom fakt takový jako ty fejkový účty, kde prostě vyloženě někdo se jako se baví tím, že chce jako ubližovat to to mi, to mi A jako mě to nic nedělá, jako mi to ve výsledku uprdele, ale, ale víš co, aby, aby, ty ses jako psychicky rozsypal, z nějakého fejkovýho účtu. No jasně, tak jasním, jako, jasním, jako já už ty reklamy právě na sociálních sítích dělám jako třeba tři, čtyři roky mm. a ono ve finále, já už jsem jich přečetl tolik, že fakt jako, to když si bral osobně, já už jsem dávno v bláznice, mm. takže mm. jako prostě já si to, o tohle co jsem se kompletně jako odříz a, a jinak to asi podle mě nějak dělat jako nejde. A myslíš si, že třeba ty sociální sítě můžou být nebezpečný pro mladý lidi, skrz tady tuhle toxicitu? Ale jako já si myslím, že celkově ty sociální sítě jsou takový dost nebezpečný v tom, že a měl jsem to určitě i u sebe, že vlastně lidi na sociální sítě dávají vždycky jenom to vlastně jako nejlepší ze jejich života, že jo, takový ty mm -hmm. prostě highlights, dobrý momenty, prostě byl jsem nadovolený, mm -hmm. koupil jsem si nový auto a tak dál a vlastně v jednu dobu to bylo i pro mě docela dost jako depresivní, že jsem se srovnával s mýma nějakýma jako v podobným jako s mýma vrstevníkama jsem se srovnával, mm. že oni jsou tady v tomhle něčem jako úspěšnější a, a tak dále, tohle to bych chtěl mít taky, taky bych chtěl se mnou dovolenou a tak. A v tomhle si myslím, že to je jako hodně nebezpečný, že právě spousta mladých jako právě a vzhledem k tomhle tomu, že každý na ty sociální sítě jako by dával vlastně svůj jako fejkový život v podstatě, že fakt, fakt, tam dává jenom to, to nejlepší a spousta lidí je schopný se vlastně pronajmout to, to na to jenom, aby si mm. ho vlastně dali na sociální sítě a tak dále. Tak vlastně podle mě jako to pak na spoustu lidí jako umí jako působit depresivně. Mm -hmm. Podle mě mouchat. <laughs> <laughs> uh, jo, je to, je to pravda. Uh, já nevím, jestli jsem třeba u sebe jako to zaznamenal, že bych se jako vyloženě takhle jako srovnával. To si teďka nejsem úplně jistý, nebo nejsem z toho úplně vědomý. Ale tak je, je, jako vidíš to u spousty, je třeba možná tvých kamarádů, nebo já to vidím že vlastně jako za celý rok nic nepřidá a pak najednou mají plný, plný ty storíčka ten den, když zrovna jsou jako nadovolené, tak to, tak to je plný jako ten story box. <laughs> jako já osobně jsem hodně, hodně soutěživý a vlastně můj nějaký životní cíl, co, což vlastně říkám všude, kde jsem, tak že chci nějakým způsobem jako objevit svůj maximální potenciál, že mě fakt zajímá, kam jsem schopný to jako dotáhnout. Víže jako Aha. jsem schopný, já nevím, prostě si pořídit nějakou, já nevím, vysněný, vysněný, bydlení, nějakou vysněnou vilu, prostě kde mít, cestovat většinu, většinu prostě času z roka a vlastně hmm. užívat si ten život na maximum, prostě mě to jako... Jako v zahraničí, jo, třeba, že by byla ta vila, nebo tady v Česku? Hele, nevím jako to teďka ani jako to asi ještě ne nemám, ne? nemám vyloženě jako rozkreslený, já jako od toho jsem zatím ještě asi dost daleko, ale a vlastně mě jako zajímá, kam jsem schopný posouvat ten biznis, jak, a, jak a, jako, a. co jsem schopný jako v tom životě zažít třeba. Tohle mě bavilo i, když ty jsi mluvil o tom, že ty dlužíš 40 milionů bankám, ale přitom ani část toho dluhu tak nepadla na tvoje vlastní bydlení. Ne, nebyl bydlím nájmu. no. A, a, a dokážeš to trošku jako rozvést? Nebo Určitě. Tak... Jaká, jaká zatím je myšlenka? Já, já jsem ji dlouhou dobu teda sdílel taky. Pak jí, jsme se bavili na obědě, pak se mi naskytla jako příležitost koupit jako velmi dobře pěkný byt v Brně. Tak jsme řekli, OK, tak pojďme teďka bydlet do vlastního. Ale dlouho jsem to sdílel stejně, že jsem nakupoval jako investiční nemovitosti. Ale zajímá mě, jaká je ta tvoje myšlenka zatím. Ale jsou jako dvě roviny toho, kde ty se zrovna nacházíš. Pokud už jako seš při těch penězích a chceš prostě mít to bydlení jako tak, že prostě tam chceš přijít a mít všechno, každý detail podle sebe, tak to si v nájmu samozřejmě jako neuděláš. Ale zároveň jako já jsem ten typ člověka, já jsem dost jako prostě počítám, protože vím, že nedá jako utrácím trácím za kraviny, když už za něco mám vyplázenou dost peněz, tak si to jako dost rozmýšlím. A vlastně ta základní myšlenka toho, proč, proč, jako vlastně bydlím v nájmu, je ta, že já za ty peníze, který, který vlastně já mám půjčený na, to, na, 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 tu investici, tak mi vydělávají mnohem víc peněz, než kdybych jako je, je, nechal v tom vlastním bydlení. Zároveň se mi líbí ta flexibilita toho vlastního bydlení, že já už jsem se stěhoval asi osmkrát. krát by mě bavilo se stěhování, jo, ale mě prostě baví to, že teďka jsem ve dvakáčku, nevím, něco jsem mi ale v životě, budu potřebovat třikáčko, jo, najdu si přítelkyni, budu mít dítě a tak dále, prostě z ničeho nic mě bude bavit být s terasou. Počkej, přítelkyni už jsi našel, to už je to už jsem si našel, jenom... hotová věc. <laughs> Jasně, já jenom tak jako teďka tak jako vyprávím. Jo, jo, jo. Ale prostě v ten moment a já jsem schopný položit v nájem jako během dvou měsíců, najít si prostě nějaký pěkný byt s terasou, který mě bude bavit, bude mě bavit jiná lokalita, jo, nebo prostě si řeknu, hele, chci pejskách, budu chtít jít jako do baráku, tak si půjdu pronajmout jako barák. A jako vlastně i, i ten byt, ve kterém třeba já dneska bydlím, tak stojí, je to 2 a stojí 10 milionů. Nevím, jak je jako to jako reálná cena tady v Brně, ale u nás Jaký v Praze velký? je to, nevím, 45 metrů. Počkej, 45 metrů za 10 milionů korun? No, tak 9,5 bez garáže to bude stát, no. <laughs> Jakože jako, třeba 200 tisíc za metr čtvereční? Tak. Tak ono je to jakoby vlastně na Smíchově u metra, jo, tak tam jako na, A to je novostavba, jo? Nějaká? Novostavba. A kolik je tam nájem? No právě, k tomu se mm -hmm. jako dostávám, mm -hmm. že kdybych se ho chtěl koupit, tak hypotéka na tenhle byt mě bude stát 40-50 tisíc měsíčně mm -hmm. a mezi tím já tady za nájem platím 32 s poplatkama. No a hlavně ještě k tomu dodejme, že bys musel stejně tu dvojku jako dát ze svýho, že jo? A ještě bych tam musel utopit ty vlastní zdroje. Já za, ty, za, za těch 10 milionů jsem schopnej si nakoupit prostě 3-4 byty v paneláku v Praze, kterými budu vydělávat prostě 50-60 měsíčně. Jo, takže já vlastně z těch mm -hmm. 50-60 tisíc měsíčně v pohodě pokryju ten svůj nájem, kterým bydlím a vlastně ten byt vůbec musím vlastně. Mm -hmm. Takhle já nad tím přemýšlím. A počkej, pro mě, řekl jsi, kolik je ten nájem v tom bytě? Nebo to jsem to 32 tisíc měsíčně. 32 tisíc měsíčně. I s poplatka. Tam je čistý okay, nájem asi okay. 27. Mm, mm, tak stejně je to jako raketa, no. A ah, dobře, no, jako je to asi pěkná lokalita. Je to novostavba teda? Je to novostavba, ne? no. Jo. Stejně to dost peněz, že? jako do nedávna by ty byty mohly chodit jako do, za 15 tisíc z Praze, no. dvakáčka, ale prostě. Teďka vlastně můžeme říct, že, že, ta nájemní složka tak jako dohání tu reálnou cenu těch nemovitostí, aby se to vůbec jako těm majitelům vyplatilo provozovat. Jako podle mě ta moje majitelka, která vlastně ten byt má, tak tam má výnos třeba 2-3%. Jako že no, prostě... tak bude. No. Já, jako tady v Brně, když se dostaneš na 4-5% ročně, tak to jako to už, to už já, vlastně, já, vlastně, třeba za tu hypotéku nakoupím prostě něco před rekonstrukcí, zrekonstruju to. Aha. A vlastně ten byt, jak ho dobře nakoupím a zrekonstruju, ještě tam dám přidanou hodnotu, tak vlastně já ho pak i pronajímám jako za mnohem víc, než kdybych ho měl vlastně tak, jak ja. jsem ho koupil, že jo? Ja, takže ja. já tam vlastně provedu nějakou změnu a i díky tomu vlastně něco vydělám. Takže za prvý prostě, nevím, vezmu hypotéku 2 miliony, koupím byt prostě za trojku, že jo? dám tam ještě 200 tisíc, rekonstrukci 300 tisíc a rázem je to prostě byt za čtyřku, já na mám 2 hypotéku. A nakupuješ na hypotéky, jo, teda? Tak když to jde, tak jo. Když už to nejde, tak prostě... Já si myslím, že ty už jsi tak pomaličku asi na hraně s těma hypotékama. Hele, ke konci minulého roku jsem byl, tak samozřejmě dneska, dneska už mám nový daňový přiznání. Já, takže já, takže nejsem... je zase budget. <laughs> <laughs> Zaplatil jsem hroznou raketu na daních, takže teďka si můžu zase chvíli užívat hypotéky. Jo, ty máš 10 hypoték, jo, teda na sebe nabraných. Myslím, že 12 už. Jo, 12. A u jakých bank to máš? ČSOB je spořitelná. Jenom tyhle dvě je máš, jo? Vůbec rajvku nemáš třeba? Rajvku jsem měl, to jsem uzavíral kvůli ČSOB. Jo, abys měl česu... větší budget, tak, jo? Tak, tak, U tak jak jsem to refinancoval Ale kdyby se teďka měl na to jako zpětně podívat, protože i Rajvka teďka už má nějaký předschválné limity na těch hypotékách, začíná to tam jako vypadat velmi zajímavě. Dokonce dneska mi volal uh, můj vlastně bankéř a říká: Hele, máme tady jako uvolněný nějaký nový rámec, toto ta rajevka začíná vypadat jako velmi dobře a to nechceme teďka dělat reklamu samozřejmě, <laughs> i když to tak trochu vyznívá. Tak to vypípáme. Jo. <laughs> Ale kdyby, kdyby, ses měl teďka zamyslet a byl jsi ve fázi, kdy kupuješ tu první nemovitost, tak do jaké banky bys šel? Která by byla ta první, s kterou bys to nastartoval? Hele, ono zase závisí, v jaký jsi situaci. Jestli máš prostě normálně, protože samozřejmě spousta lidí jako, a funguje tím způsobem, že jsou někde jako na černo a tak dále, že prostě ty peníze ani jako nemají. Jako ne, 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 počkej, tak tenhle extrém jako neber. Normálně jsi podnikatel, protože pro podnikatele vždycky to získání té hypotéky je maličko složitější, pokud jako v tom, v tom neumíš chodit a nemá, nebo nemáš samozřejmě dostatečné příjmy. Tak jsi si má podnikatel, fakturoješ si, já nevím, třeba dejme nevím, třeba 60, 60 na ičo měsíčně, tak kterou banku by zvolil jako první? Jak bys to rozehrál? Já bych, ono, asi, já si nemyslím, že úplně jako důležitý jako ten výběr té první banky. Já jenom, jako mě časové sedí v tom, že vlastně oni tam umějí nějaké věci navíc. Stejně i ve jsem, protože v nějaké věci jako umějí navíc. Já jsem vlastně první hypotéku jsem měl úplně jako v rajivce, protože tam jsem byl jako i zapsaný a mm, asi tam byla nějaká mm, jako mm. historie, tak mi to tam vlastně poradkyně vyřídila, ale pak pro nějaký mý další účely jsem šel do ČSOB, protože tam právě oni mají i nějaký jako vyšší limit nebo je jim jedno, když už si kupuješ třetí, čtvrtou, pátou nemovitost, že vlastně jim jako fakt jedno, když máš bonitu, tak ti dají klidně 20 hypoték. Zároveň tam mají prostě nějaký další fígle, díky kterým prostě máš třeba jenom obrat na účtu, tak oni ti mm, vlastně taky mm, na základě mm. toho jako jsou schopní ani tohle... nemusíš mít ještě byložně zdaněný příjem za minulý rok, Jo. Třeba teďka si začal vydělávat, vyděláváš prostě raketu pár set tisíc měsíčně, tak jim vlastně dosvědčíš 3, 4, 5, 6 měsíců, co po to je zrovna budou chtít. A, a vlastně, jak mi tam uvidějí ty obraty na účtu, tak na základě toho oni jsou taky schopní předchválit nějaký limit. Hele, tam pracuje s čestným prohlášením. Myslím si, že taky, no. A vlastně uh, u té ČSOB je zajímavý. Já třeba si myslím, že není úplně vhodný tu ČSOB použít hnedka jako na ten start. Uh -huh. Je lepší si vzít na svou bonitu ještě Uh, hypotéky tam, kde prostě opravdu jako dosáhneš uh, jo, jo. přímově. A u té ČSOB jít až jako tu druhou štaci, jo? protože ty tam, když si tam právě děláš nějaké obraty na účtu, tak oni ti předschválí nějaký limit, to může být klidně 10 milionů korun, no, myslím 9 milionů 900, 000, něco takového. A pak vlastně ona už ta ČSOB ani často nepotřebuje doložit ty tvoje příjmy. Já jsem takhle přesně měl vlastně, že jsem vytřískal svůj bonitu snad v minulém roce, a už ten jakoby to, co, to, co jsem dostal navíc, tak už bylo právě z těch jako obratů, takže pak už jsem jako dostal ještě, ještě něco na ty obraty na účtu. Mm -hmm. A měl jsi někdy v sobě takový ten pocit, kdy jsi zříkal, hele už jako dlužím hodně, co kdyby se mi náhodou něco stalo? Měl a zařídil jsem si životní pojištění. <laughs> platím asi 3-4 tisíce měsíčně, ale vlastně vím. A to bylo taky pod těma, v pod těma, těch komentářích pod těma mýma rýlskama, kde jsem mluvil o hypotékách, tak mi právě řekl, co, co, když si ti jako něco stane. A, no tak prostě mám životní pojištění. Ne? Tak tady sice platím pár tisíc měsíčně za to, že prostě mám pojištěný život, že, jo? že ve finále Teďka se mi zrovna stalo, já jsem si přetrhl, já jsem si 1. dubna zařídil životní pojištění a 9. dubna jsem si přetrhal vazy v koleni. A, ale budem, budem to teda brát tak, jako, že to je fakt jako náhoda. <laughs> fakt to byla že jste, náhoda. Že jste tu smlouvu neanti, neantidejtovali. Ne, <laughs> fakt to takhle bylo. A právě jsem si říkal, že to je zázrak, že mi vyplatili 100 tisíc. Jako. Je to zázrak. Je to zázrak. Vůbec no. jsem to nepochopil. Ale, ale vlastně i z toho důvodu jsem si to zařizoval, že vlastně fakt ve finále, nevím, nedej bože, jako že počkej, se ti z důvodu co... toho, že se ti přetrhali ty vazy. <laughs> <laughs> z toho důvodu, že prostě ty hypotéky už na sobě mám a samozřejmě je to nějaký jako riziko, ale to riziko si ty schopný jako vykryt tím, že prostě máš dobrou pojistku a v finále, když se ti nedej bože, cokoliv stane, prostě někdo ti může nabourat v autě, můžeš, já nevím, si něco udělat na ližích prostě jo, nevím, cokoliv. Tak vlastně v ten moment prostě tady existují tyhle ty produkty, které prostě ti jsou schopný vyplatit 20-30 milionů, mm -hmm. ty prostě poplatíš většinu hypoték a víš, že prostě ten zbytek z těch nájmů ti jako bezpečně pokryje jako zbytek. Ale důležité ještě, když se vrátíme k té ČSOB, tak je důležité ještě říct, že ano, ona je schopná ti dát klidně větší množství těch hypoték, ale už to nebude se splatností 30 let. To je pravda. Mám 20. Máš 20, jo. Já jsem teďka, se, teďka se mi podařilo si vzít třetí hypotéku u ČSOB na 30 let. Ano, máme. Co? A to je, myslím, limit, no. <laughs> je, počkej, jak <laughs> že limit? to už pak... muselo jít na výjimku, to už to ne, to vůbec, to jako tady mi to prezentovali jakož na vrchní ředitelství a tak, jako... <laughs> nevím, <Aha>. ale... <laughs> Vždycky... Já mám, teda dobrou hypoteční podatky, no. To jsem no tak přiznam... možná, kolik máš ten hypotek na 30 let u ČSOB? Myslím, že tak 3, 4, jako maximum. Ale to mi neříkej, 4 hypotéky, jo. Myslím, že tak 3 určitě v ČSOB a pak možná ještě nějakou mám v spořitelně. Jo, to, fakt jo jako to, je, to, nevím, to to, to popravdě... jo, nevím, popravdě... Opravdě nevím. Jakoby já... já vím, že, že mi to prostě celý ten balíček prostě vydělává měsíčně i nějaké jako peníze a že to vlastně nedotu vůbec ze svý kapsy, protože mám všechno pronajatý a tak dál. Mm -hmm. Takže jsem jako v pohodě. Vychází ti, i ty splatnosti těch hypoték i přesto, že to jsou jenom 20 letý horizonty toho dluhu, i tak se to dá napárovat s tím nájemem. Vlastně já jsem tyhle z ty hypotéky poslední, ty i ty 20 letky, i ty vyšší úroky jsem prostě bral z toho důvodu, že já jsem si asi před dvouma třeba rokama zarezervoval nějaký jako noustavby, který jste prv jako dostavovali a až teďka jsem je financoval. Takže samozřejmě tam to jako spíš jako nevychází, ale já zase už jsem kupoval něco předtím yeah. a tam mi to vlastně vykrývá ten deficit z tohohle z toho období a zase tak nějak jako předpokládám a všichni předpokládáme, že ty úroky spíš jako teďka polezou zase spíš níž, takže já si to zase nějak jako refnu a mm, vím, mm. že jakoby v celém tom balíčku jako furt jako vydělávám, furt mám pozitivní flow a vím, že jakmile refnu, tak to bude ještě jakoby vlastně příjemnější do toho jsem si teď jako docela jako dobře vybral jeden dům, kde, kde ho budu celý předělávat vlastně na byty. Mm -hmm. A vím, že jako se tam vejdu třeba do 5-6 milionů jako i s rekonstrukcí a ten výnos tam bude jako úplně krásný, protože už jsem si nějakým způsobem testoval, jak je tam zájem o nájmy. Mm -hmm. Tak vlastně tam -ten, ten měsíční příjem by měl být mezi 90-120 tisíc korun na nájmech. A vím, že jakoby hypotéka je tam já nevím 40 tisíc třeba. Hezky, hezky, hezky. a, tys, a tys, no jasně, jako splátka, splátka úvěru. Ty jsi ale říkal, že jsi teďka vytvořil zase nějaký další prostor na další hypotéky, takže i v tomhle roce plánuješ nakupovat? Tak, je to vlastně, jak říkám, no, já, se, já se vždycky jako chci posouvat dál. Prostě vím, že když si chceš brát, jako když si chceš půjčovat peníze, tak taky samozřejmě musíš danit. Takže jako s bolestí jsem platil dost peněz. A... Můžeš může říct, kolik zaplatil státu? A zaplatil jsem na daní 2 miliony, no. Včetně zdrávka a vlastně daň, daň z příjmu. Tak to je krásný. Tak doufám, že bude třetí pruh do Brna, ty peníze. <laughs> A, ale zase na základě, na základě toho si zase můžu asi nějakých 10 milionů jako ještě připůjčit. Takže na základě toho já si zase jako já, byla to prostě taková investice do toho, že teďka si prostě můžeš vzít větší úvěrový rámec no? tak. a nakoupit víc aktiv. Tak stejně, jakoby ve finále stejně to musíš jako zdanit, jo, že jenom vlastně i ve finále já jsem zdanil i víc, než bych jako ve finále mohl, protože jsem se taky samozřejmě mohl něco zoptimalizovat, mm. ale mm. ve finále jsem to jako neřešil, protože jsem chtěl vlastně pro ty banky vypadat co nejlíp, takže jsem prostě zdanil něco jako nad rámec, protože mm. vím, že mm. se mi to pak vrátí někde jinde. Já zase díky tomu prostě nakoupím třeba tři, čtyři jako nemovitosti, kterými budou splácet nájemníci. A mám to jako takový jako dlouhodobě, dlouhodobě rozjetý. Mm, mm. Jo, moc pěkný. Kdy se to zastaví? Chceš být jak Libor Váka ze 160 byty? Tak já Libora znám, on to má no samozřejmě v jiných jako místech a dělá to jako zase trošku jinak. Třeba ten můj dům je zase už teda není v Praze, je to vlastně někde u Kolína, myslím. A jako by tam je samozřejmě ten potenciál jako větší v těch výnosech, i proto jsem to tam jako kupoval, dělal se něco jiného, takže tohle, co vlastně dělám, tak trošičku pozoru s tím domem. A upřímně nevím, jako já mám rád tu Prahu, protože ji jako perfektně rozumím. Vím, že jako je to prostě hlavní město, tam by prostě žádná jako vyloženě krize přijít jako neměla, protože prostě těch investorů je tam dost. Všichni se tam zbíhají, že jo? zase teďka přijelo spousta lidí z Ukrajiny a prostě Všichni se samozřejmě jako chtějí natáhnout do toho hlavního města. A zase vím, jak jsou tam jako složitý ty povolovací procesy. Vím, hmm. jak prostě dlouho i ten projekt, ve kterém já bydlím, tak se schvaloval asi 15 let. Takže vím prostě, že fakt jako postavit bytový dům prostě v Praze hmm. není vůbec hmm. jako nic jednoduchého A bude určitě trvat ještě pár let, než se vůbec tohle to změní a než vůbec začnou stavět a než by se to jako eventuálně začalo jako překlápět. Hmm. Takže já přímě na ty, na ty nemovitosti jako dosázím do dalších let. My třeba jako skupina tak kupujeme ty nemovitosti po celém Česku. Je nám to ve výsledku jedno, protože kupujeme za relativně jako nižší LTVčka nebo hmm. někde kolem 60-70% odhadu. Ale já třeba osobně svoje byty tak kupuju vždycky jenom v Brně. No, prostě znáš tu lokalitu perfektně, víš, co si můžeš dovolit, dopředu si spočítáš, kolik tam zhruba bude nájem, jak ti to bude vycházet v rámci výnosového procenta. A zároveň je to i o tom, já si vůbec nedokážu představit, že kvůli bytu, který mu, mi bude prostě generovat třeba, já nevím, tady 12 000 korun měsíčně, tak ho pojedu prostě sám někam obsazovat tady jako dvě hodiny daleko. Jo. To, je, to je úplně jako, samozřejmě dá se to udělat s realitkou nebo něco. Zavolám tobě, že nebo tak. Hmm. Ale, ale chápeš, jako kvůli takhle jako malé položce, že že bys jako no, no, jako tomu věnoval tolik času, víš? Přesně tak, tak jako ve finále asi, tady jsi tak nějakou delší dobu v tom Brně, jak prostě hmm. víš, a ta znalost toho místa a ty jako, já třeba bych se jako úplně jako nelajsnul investovat někde na, na severu, protože vím, že tam prostě ulice od ulice jsou jako různý jako skupiny lidí a, a tak dál a někde to prostě už je, může být úplně jako neprodejný. Vím, že tam ty ceny taky jako dost v poslední době rostly. A Netroufnu si jako vůbec jako tam uložit vlastní peníze, protože prostě musím na to mít tak hmm. jako úplně jiný znalosti, který I když já... Samozřejmě nemám. Ten, ten výnos na tom papíře tak vypadá dobře, že tam třeba jako se dostaneš na 14% PA čistě na nájemným. To se asi dá, no, ale... ale... Ale zase jo. Teď jsem o tom mluvil s jedním poměrně jako velkým českým realitním investorem bavili jsme se o tom a já jsem říkal, že vždycky čím větší zhodnocení je ekvivalentem tím většímu riziku. A pokud jako já jsem schopen tady v Brně na tom nájemným dělat 5-6% PA, což už je pěkný zhodnocení čistě na nájemným, tak je to za velmi nízkýho rizika, protože je to vykoupený tím, že ten byt je okamžitě likvidní a jsem schopen okamžitě obsadit novým nájemníkem a tak dále. 14% znamená, že pokud všechno půjde podle plánu, tak je to super zhodnocení. Jo. Samozřejmě pokud se ti stane, že ti přestane ten nájemník platit, že ti vybydí ten byt. Jo? Zase i v tom Brně můžeš jako si trošku lépe odregulovat tu kvalitu, si myslím, že toho nájemníka. Zároveň třeba já nevím, jak na tom severu rychle jako obsadíš ten byt e, novým tím nájemníkem. No a jak kvalitním zase. Jo? To s tebou souhlasím, no přesně tak. No. Já právě i tím se jako zase se vracím k tomu mýmu Reelsku, protože si teďka vzpomínám, že to zase bylo jako spousta, vět, většinová část těch komentářů a právě co když jako prostě ne, ti přestanou nájemníci platit nebo cokoliv, že já jsem zase v realitách, já jsem prostě realitní makléř, já prostě vím, jak bych měl postupovat, že když cokoliv, nebo zase umím si vybrat od toho jako nájemníka, takže jako tohle to vůbec nepodceňuju a když to máš všechno správně nastavený, tak ve finále pak jako je to mnohem, mnohem snažší a lidi z té neznalosti se toho pak že Ale obávají. Jako většinou i mě třeba píšou lidi, že, že pán vůbec jako nemyslí na to, že ten byt jako půl roku může být nepronajatý. A to ještě, jako, jak se tohle sakra stane, to že půl roku stát, je nepronátej jako, byt, vlastně. jako, pokud jako s tomu věnuješ. A já že ty tam máš i dost času. vím si, že pokud ty máš výpovědní lhutu dva, tři měsíce, tak to je, to je prostě čtvrt roku na to, aby ty jsi tam našel náhradu. Hmm. A to je hromada času, to je hromada variabilního prostoru, který ti to dává. Že? Hlavně spousta lidí se ani neuvědomuje, že, že my ty byty, jako, když je nakupujeme, tak je samozřejmě se snažíme jako nakoupit o něco jako výhodněji. Hmm. A zároveň máš tam utopený nějaký vlastní zdroje, že nějaký 20-30% třeba. A někdy dneska už 40, ještě dají 60 kg hmm. Ale vlastně ve finále ty jsi ty byty schopný jako v Praze, v Brně prodat takhle, protože kdykoliv se cokoliv stane, já nevím, prostě budeš potřeba, došly ti peníze prostě hmm. a jsi po nějakým zranění a nemá život jako, hmm. Tak vlastně můžeš prodat takhle jeden byt a máš zase na, na pět let jako na splátky na všechny byty, hmm. i kdyby se měl všechny prázdný. Jo? Hmm. Ale prostě to nemáš, všechno ti to poplácí nájemníci. A kdyby přišla jakákoliv krize, tak prostě prodáš rychle jeden, hmm. a pak v klidu prodáš ostatní a asi zase v pohodě a nedostaneš se do žádné krizové situace. Já si myslím, že ty bys se s něm opravdu jako snažil o to z dlouhodobého horizontu, aby ten nájem byl schopen pokrýt tu splátku té bance pokud se ti to podaří zhruba tak jako šulnul, tak ty vůbec jako nemusíš usilovat o to, aby ti každý měsíc toho přišlo tisíc korun jako na účet, chápeš? To vůbec není ta hra. Yes. Ta hra je o tom, že ty díky tomu, tak si vysedíš to aktivum prostě třeba na dalších deset let a tam potom se jako i třeba složený úročení začnou dít, začnou dít jako, jako divino. no. Vem si, že vlastně každých, myslím si, že je to každých osm let, tak ty nemovitosti se Zhodnotí o 100%. Mám takový pocit, že taková byla ta statistika. Hmm. Tak, jo. tak hlavně mě na tom baví, že já opravdu zaprýmám asistentku, tak s tím má práci spíš víc jako ona a za druhý a vlastně... Určitě teďka myslíš, jakou práci? Vlastně s, s tím nájmem jako spojenou, jo? že vlastně lidi si říkají, to je spousta času, práce a všechno, furt se tam něco kazí. Ale právě jako ve finále a já s tím jako, pro mě je to fakt jako, nechci říct to, to špatný slovo, to pasivní příjem, jo? ale yeah, yeah. jako ve finále to tak jako je a vím, že ty peníze se zase jako znehodnocujou, takže vlastně a dneska, nebo já jsem kupoval před třema rokama ty byty za dva a půl, dneska stojí třeba čtyři. Hmm. Jo, takže ono prostě fakt. A na tom se dělají ty prachy, že jo? Tam na, nejde vůbec a... o to, jestli ti přijde tisíc korun, co ti zbyde jako znájmu. No, no, jasně, tak za tisíc korun půjdeš možná ani ne na většinu, nepůjdeš za no, tisíc korun, no. No, takže to je jako ve finále o tom určitě. Teď jako ty jsme byli ne... na obědě, že? Dali jsme si vodu. Já jsem si dal teda kuřecí steak <laughs> se zeleninou a ty jsi zdal jenom polívku. <laughs> A tak... s jsme zaplatili 500 korun. No asi jo. Bož, takže, takže... Já jsem to neplatil. <laughs> to neříkej, pak všichni tady hosti do podcastu se budou nechávat za sebe zaplatit. <laughs> jo, takže, takže ano, ta, tam nehrajeme vůbec o tu, o, o tu, tisíci korunu, jako která třeba přijde, jo, tam hraješ na to, o, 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 ten budoucí nárůst té hodnoty. Ale samozřejmě jako oba zase víme, že dneska ty peníze se hlavně dělají ani ne na tom jako dlouhodobém držení, ale spíš, že na tom, že s těma nemovitostmi jako aktivně pracuješ, že, jo, že třeba tam děláš nějakou rekonstrukci, nebo vlastně ty, jak jsme vyprávěl, že vlastně řešíte ty složitý případy, že vyřešíte a tam se dělají ty peníze. No. A dělají se samozřejmě mnohem rychleji, hmm mnohem mm -hmm. efektivněji. Myslím si, že záleží, jaký k tomu máš přístup a kolik do toho chceš investovat času a energie. Jo, třeba my jako firma, tak, tak řešíme právě tady tyhle komplikované případy, kdy nakupujeme nemovitosti, o který nikdo nemá zájem. To, když jsem ti popisoval ty nemovitosti, tak ty jsi jako, jako oči v sloup a říká, hele, toto ne, <laughs> toto ne. Jsou nemovitosti zatížené různýma právníma vadama, můžou tam být exekuce, zástavní věřitele a tak. A jako prakticky nikdo není moc ochotný do tohohle jít, proto ty můžeš tu nemovitost. Tam, kde není poptávka, tak ten, ten prodávající musí jít dolů s cenou. A to je úplně jako běžná zákonitost toho trhu. Moje osobní nemovitosti, tak tohle bych jako nedělal. Jako jo. Tady, tady, prostě fakt, protože většinu té energie a toho času věnu firmě, tak prostě svoje nemovitosti jako majetky, tak chci prostě ať jsou, ať se, ať si na sebe vydělají, ale ať jenom jako jsou. No, jasně no. Na chvilku vás vyruším od poslechu. Československý nemovitostní podcast vzniká proto, aby mohl inspirovat, přinášet hodnotné rady a praktická doporučení. Abychom s vámi mohli sdílet zajímavé příběhy našich hostů bezplatně, naše fungování podporuje Československá nemovitostní skupina Viv Group. Skupina, která v České republice ve spolupráci s investory a bankovními institucemi nakupuje funkční nemovitosti a na Slovensku provádí rozsáhlý development na velkých stavebních parcelách. Pokud víte o zajímavém developerském projektu, chcete prodat svoji nemovitost, anebo jste investor, který přemýšlí nad stabilním zhodnocením svého kapitálu, podívejte se na stránky www.vivgroup.cz. Teď už se vracíme zpátky k rozhovoru. Užijte si zbytek podcastu. OK. No, pojďme ještě uh, se vrátit k těm penězům. A to je, uh, kolik ty máš teďka majetku v rámci těch aktiv, čistě jako v nemo nemovitostech, a kolik je tam měsíční splátka? Hele, teďka tam stojí nějakých 12. 12 bytů vyloženě stojí. a totiž hodně nakupuju i developerské projekty. Mm -hmm. Uh, mám nakoupených 12 bytů v osobním vlastnictví, který už stojí asi dalších 10 setka dostavuje družstevních. v nich. Uh -huh. A pak mám asi třeba pět nemovitostí, které jako se zrovna třeba rekonstruují, které děláme se společníkem. A pak mám ten jako dům, kde, kde, dělám rekonstrukci a tam uh, bude nějakých těch 8, 10, 12 bytů, jak to, jak to vyjde no, se střechou. Mm bys To měl dát jako v penězích, zhruba? V penězích, co jsem si to počítal, tak i samozřejmě s, s tou zastavenou jako hodnotou, jako vlastně za kolik by to bylo dneska prodejní, prodejný, tak je to třeba nějakých 120, třeba 130 milionů korun. Uh -huh. A ten dluh tam je nějakých 40 milionů. jo? A ten dluh vlastně u hypoték je kolem těch 40. A co se týče a těch, dru těch družstevních anuita a tak dál, tak celková má zadluženost něco kolem 50-60%. Ok, Takže pořád jakoby pod 50%. To je moc pěkný, no. A ta měsíční splátka? Přiznám se, že to ani nevím. Já jenom vím, že kolem asi 19. 20. se to celý jako stahuje z účtu a jako, že bych si dal tu práci s tímto to celý jako, jako, dát dohromady. Někdy jsem si to jako počítal, myslím, že to bude nějakých 180 tisíc. Jako já jsem třeba 200 tisíc měsíčně. No něco takovýho, no, že by to mohlo něco být. Takovýho. Já mám samozřejmě nějaký úvěry jako ještě z, z období za, hypotéky a Aha. nějaký jako teď, takže nějak kolem toho to A využíváš ty úvěry i třeba jako nezajištěný, jo? že třeba já nevím, úvěr ze stavebního nebo hele, ne, normální hele, spotřebáky. Hele ne, jako asi jsem vykrejoval nějaký cashflow jako jedním spotřebákem, který budu určitě zavírat, ale uh, mám tam snad jednu americkou hypotéku a to bylo právě na, na ten dům, který jako rekonstruuju teďka. Jo, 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 hezky, hezky. Ok, tak jo, tak pojďme ještě k té makleřině. Proč jsi vybral Remax? Hele, já jsem začínal 19, já jsem to moc nevěděl. Jo. Já, jsem, já jsem prostě nějakým jako štěstím skončil tam. Já jsem za to teda jako velmi rád, že jsem tam šel. Jo. I když jako, samozřejmě ne všechny jako věci jsou ideální, asi jako ve všech jako velkých realitkách a tak dál, ale prostě já jsem, já jsem bydlel ve Zbuzanech, což je prostě u Prahy taková jako moderní vesnička. A vlastně hnedka vedle kousek se v Řepurí, což, což, už je v Praze, tak se otevřela nová kancelář. To bylo v roce 2017, já jsem mm -hmm. tam kolem toho pár měsíců jezdil a zrovna v, tu, v tu dobu jsem si s kamarádem jako říkal, co budeme dělat místo té vysoké školy, protože to nás brutálně nebavila. Už jsme tam přestali chodit. <laughs> a byl jsem tam tři, tři semestry, ne? Odsloužil, mám takový pocit jo, jo, tři sem. no ani, ani ne myslím, že jako regulárně jsem odchodil tak jeden jo, a ten druhý je. jsem se tam ukázal na začátku jsem, pak jsem zjistil, že makro a mikro mi moc nejde a nepůjde a vzdal jsem to tak jsem už jako začal hledat co budu dělat místo toho, protože já jsem byl taky jako hodně podnikový kluk, já jsem jako obchodoval s teniskama a v mých jako středoškolských letech a na tom jsem se jako vydělával na nějaký svý vlastní živobytí a vlastně v ten moment na té vejšce jsme s kámošem si říkali, co budeme dělat dál a chtěli jsme dělat buď finančního poradce nebo, nebo právě realitního makléře, protože jsme měli ve třídě kamaráda, kterýho mamka to dělala a vypadali, že mají hodně peněz, tak, okay, okay. Jsme si, tak jsme si říkali, že jako by tam se tady asi něco bude moct dělat. A vzhledem k tomu, že jsem nechtěl být takový ten finanční poradce, který ti chodí prodávat pojistku a tak dále, tak jsem si říkal, že jako ty reality budou vypadat líp. Tak jsem nastoupil do Remaxu, protože to byla velká realitka. Líbilo se mi, že třeba tam měli i vlastně svoji akademii tehdy, nebo ta je tam i dneska, ale to bylo to, proč jsem se tam jako nebál jít, protože jsem se bál jako toho, systém toho zaškolení. Takže nebo... jsem si právě jako říkal, že tam mě jako nehodí do vody a že budu aspoň trošku vědět a že nebudu za úplného jako mamlasa. Což se reálně stalo. Měl jsem v kanceláři i svého mentora, který se mě jako docela dost dlouho staral. Vím, že jako, jako velmi aktivně jak prvního půl roku a pak jako tak jako už pasivně třeba první dva roky. A to mi jako dalo dost, protože oni mi vlastně řekli, tak jako byl buzdor něco bych měl dělat, a když to budu dělat, tak budu vydělávat peníze. No a já jsem to jako fakt reálně dělal. Samozřejmě mm. na věci jsem si přišel sám, něco jsem se snažil dělat líp, nad věcma jsem přemýšlel, chodil jsem prostě od rána do večera do práce, okoukal jsem hodně věcí od kolegů a díky tomu jsem pak jako začal dělat první peníze. A začal jsem investovat do nemovitostí a pak jsem samozřejmě si vymyslel nějaký svůj systém, který aplikuju dodnes a který mi vlastně funguje. Ono by se nechalo říct, jako už po té době, jak ty seš tam dlouho? 8 let? Ne, ne, 7? ne, šest, sedm, šest. Že pokud se jako dopracuješ až, to znamená, ty jsi jednoznačně musel předrůst, že toho svýho mentora, <laughs> vzhledem k tomu, že jsi jednička, tak <laughs> asi <jo. laughs> jako se to muselo stát, tak v okamžiku, kdy už jako dojdeš Vlastně jako na ten vrchol, že jo, v rámci té celé struktury a to je multilevel, ne? Ten Remax. Jako on to není jako vyloženě až takový multilevel, oni tam jsou vlastně jenom tři levely, jo? je prostě majitel, aha. pak je franchisant a pak je makléř. Všichni jo. makléři jsou si rovni. Aha, vyloženě. takhle, takže ty nemůžeš mít jako pod sebou makléře. Ne. Aha, jako aha. takhle, aha. máme nějaký jako domluvený... to nejsou reality. Ne, ne, ne. nejsou ne, ne. <laughs> to já nevím, jak je to ve mém realitách. Já vlastně nemám moc zkušeností s jinýma realitkami. Já tak se musíš podívat na podcast s Milanem Zavadilem. Jo, tak já se s zakladatelem. Takže tam vlastně mě. jako fakt můžeš budovat strukturu pod sebou a můžeš tam mít, já nevím, 200 makléřů. On vlastně, když tady byl, tak on říkal, já jsem nikdy nebyl třeba až tak silný realitní makléř, ale já jsem uměl náborovat ty lidi. Tak to já spíš jako asi nemůžu náborovat lidi, no. no. <laughs> Tak to se teda zapíchli pod dobrou, pod dobrou značkou. Asi, Ale ne, tak samozřejmě jako nějaký, nějaký makléři, třeba tak desítka lidí se k nám jako dostala, k nám vyloženě do kanceláře, protože nějakým způsobem prostě viděli moji práci a byli tak jako i mladěsové, kteří jako byli zapálení. No počkej, ty z nich nemáš žádnou provizi? Z no, lidí? takhle, ne, nedá se to dělat do nekonečna, jakoby oni těhle si další lidi už asi jakoby nedovedou, nebo už tam nebude moc jako prostoru pro ně mít provizi, protože ten franchise se mnou dělí o to, co si nechává jako vlastně tu svoji provizi. Jo, dejme tomu, že vlastně já jako makléř, jako nováček tam přijdu a mám 60 z provize, 30 si vezme franchisant a 10 si vezme jo. centrála. A vlastně centrála má vždycky ty své peníze, franchisant taky samozřejmě. A vlastně já mám provizi z těch lidí malinkou, nějakých 10 z jejich jako obratů, a z toho mi, to mi dává vlastně franchisant ze své části. Mm -hmm. že kdyby vlastně i ty lidi pod mnou začaly pak nějak nabít... Či 10% z na... celkové provize? Jo. No tak to není zas tak málo, to si myslím, že jako tak jako když tam budu mít 100 lidí, tak to asi začne dávat smysl, ale jako není to můj primární business, já to jenom jako dělám takovou službu kanceláři, protože jsem tam spokojený, vím, že to dělají dobře, vím, mm -hmm. že jakoby ty nováčky jakoby úplně nehodí do vody a tak dál, mm -hmm. tak vlastně jako, když mi ty lidi jako spamovali DMs, tak prostě jsem jim říkal, tak jo, tak pojďte, tak se pojďte k nám podívat a já jsem si tam s nimi chvíli pokecal, pak si je převzali franchisanti a s, s to dopadlo, s nějakýma to nedopadlo, ale vlastně já vím, a ty že... A už si jako sám nezaškoloval. Ne, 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 na to ne. bych neměl čas ani, asi ani, ani by to jako nevycházelo finančně. Asi by to ani právě jako ne, nefungovalo jako finančně. No. Teď počkej, proč ty, proč ty jsi pořád jako nezaložil vlastní tu franšízu? no? Proč jsi si nekoupil tu franšízu? Hele, protože já vím, že to je úplně jako jiný biznis, no. Protože jo. já jsem si to i samozřejmě jako už nějak jako promítal párkrát v hlavě, hmm. i počítal jsem si to, ale vlastně já vzhledem k tomu, ten remax je hodně nastavený na tom, že jako opravdu ten makléř si může odníst spoustu peněz, protože za hmm. začátku tam jsi na 60, třeba já jsem pak už na 90, jo, že já opravdu... Takže 90% jako celkové provize do tobě, jo? jo? To už je maximum asi. Víc už nejde, protože 10% má centrál automaticky. Takže ten franchising z tebe nemá nic? A ten franchising tak hlavně je to jako lehce složitější. Do, do, prvního milionu v tom roce uh, ty máš 60% a pak máš pozbytek roku 90%. Takže vlastně ve finále já se dostanu do 90 v lednu. No <laughs> a pak vlastně jako ve finále už mám 90% z té provize. Takže a on z to tak toho 101 nemá nic. Takže on má z toho prvního milionu 400 tisíc. A pro mě je to jako skvělý servis za těch 400 tisíc ročně plus minus, že vlastně opravdu a, kluci se starají o mě. Mm -hmm. Já jsem pod Remaxem díky tomu a spousta lidí se jako obrací na Remax, nebo tam na, na tom Remaxu vidí to moje jméno a prostě se mi ozvou přes ten Remax mm -hmm. a tak dále. Takže... No, chápu, chápu, No a to znamená, že ty jsi ani nikdy jako neměl tu ambici si prostě jako založit vlastní třeba realitku. Hele, měl jsem, i vlastně pár kolegů se chtělo trhnout, nakonec to ve finále jako nedopadlo, protože já jsem o jsem to upouštěl a oni chtěli jít jako jít se mnou, že já bych byl vlastně majitel kanceláře a mm -hmm, tak, mm -hmm. ale za prvý jako... Já nevím, jakou máš ty zkušenost jako s lidma, ale oni jako mi přišlo, že málo kdo je nějakým způsobem jako extrémně motivovaný, aby jako opravdu chodili a každý měsíc prostě uzavídali zakázky. Prostě mám takovou zkušenost, že já nevím, z tisíci makléřů je prostě úspěšných třeba 100, 200 maximálně a jakoby vlastně těch 20%, nevím, já, já jsem si napočítal. A tak ono že... to pořád, jako i tady na té statistice, co jsi řekl, tak pořád jako funguje to Pareto pravidlo, no. 20% makléřů dotáhne 80% já, já si, produkce. No, já jsem si právě říkal, že abych byl na tom obratu, co jsem byl jako minulý rok, tak bych musel mít 50 úspěšných makléřů, kteří by prostě vydělávali, abych jim mohl dát nějaké jako konkurenceschopné podmínky a zároveň prostě už je to jiný biznis. Ty se nestaráš o klienty a nemovitosti, kterým prostě prodáváš jejich nemovit, jako bydlení a tak, ale ty se staráš už o ty makléře, kterým prostě mm, musíš mm, pomáhat, mm. aby vydělávali. A za prvý to jsem nikdy nedělal, za druhý vlastně jako jo, mohl bych je školit, ale jestli oni pak budou makat, to já už neovlivním. Hmm, Takže já hmm. jsem si říkal, ty 50 lidí, to je jakoby extrém a hlavně nedostal by se tam hned, vypadlo by mi můj příjem, protože bych už nemohl dělat makléře. ale vlastně možná, to aby, třeba pustil jako do sociálních sítí, věřím tomu, že je hromada mladých kluků, který tě sledujou, který prostě by jako klidně následovali tu tvou, tu tvou, cestu. Ale zase, jo, je to o tom, že ty vlastně jako rozbíháš rozbíhám jako úplně něco jiného no a jas... hlavně, hlavně úplně jako jako nepopsanou knihu jako jo takže ty musíš napřed jako zaškolit toho člověka a teprve potom jako to, je ta, to je ta investice do něj jestli se to chytne nebo ne no. je to tak no. jako já právě si spíš myslím že ty jako opravdový jako peníze ty jako úplně taky až ty vesmírný částky se dají vydělat opravdu na na těch transakcích s těma nemovitostma že fakt jako nakupuješ děláš nějakou přidanou hodnotu a prodáváš mm -hmm. jo, ať to jsou podíly ať to jsou právě rekonstrukce nebo nějaký právě jako problémové nemovitosti, tak podle mě tam ty jako jsi schopný jako postavit dobrý tým, a prostě schánět si ty nemovitosti, příležitosti a pak to vlastně otáčet mm -hmm, a fakt to jako mm -hmm. dělat. A tohle to mi dává jako větší smysl, protože vím, že tam se dají jako vydělat ty peníze jako diametrálně jinde, než tady vlastně mm -hmm. sbírat jako ty, ty, ty drobný vlastně polydech, který mm -hmm, jako ty nejsi mm -hmm. schopný jako úplně ovlivnit. Protože já vidím ty, tu naši kancelář, jo, že jo, jo, vlastně jo, no. francízanti tady jako vedle mě prostě už to dělají pět let a vlastně si vydělají mnohem méně než já. Hmm. Víš, že já si vydělám vlastně mnohem víc než oni. Já jsem realitní makléř. Jasně, no, tak taky pořád něco stojí a oni té kanceláře. Že, ale... jsou, oni, Jsou, na to jsou dva, dělají to pět let každý den, a nebo šest let, sedm let a vlastně jako ještě se jim to neotočilo. Jako. Ty Ako... že se ještě jako nevrátila ta investice do toho? Ale jako oni se asi něco vyplácí měsíčně, ale jako rozhodně to nejsou tisíce. A... Jo, jako, nevím. Jako nedám... neviděl jsem žádnýho franchisanta jezdit v Lambu zatím. <laughs> jako takhle asi prvních, já nevím, tři kanceláře jako v Remaxu podle mě budou jako výdělečný, že to bude já, fungovat, určitě, to už 15, určitě. 20 let, jo. A je tam prostě třeba 100 makléřů, tak jako asi proč ne, nebo, ale jako. Hmm, hmm, hmm. Jo, no to je zajímavý, no. A nebo prostě musíš založit nějakou síť, kde samozřejmě budeš dostávat jako víc, a vlastně, Té své části, že budeš vlastně tak jako u, ubírat makléřům a pak mi to asi dávalo smysl, ale. Tak to víš, že asi když bys jako jim po celou tu dobu nabídl prostě 60 provize, jo, tak těch 40 jako si myslím, že už je jako, je tak. ale zase na druhou stranu, který makléř pak pro tebe bude chtít pracovat, že? Přesně tak, lidi si to asi jako umí ty, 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 je to, ty je to naučíš a oni pak zjistí, že u sousedu je to jinak. Ta, ta polívka chutná trochu líp. No. No. A pak jako přejít jako už není nic složitýho a hlavně jako spíš ty dobrý, že budou odcházet, protože právě už jim jako ubíráš víc, že a A pak tam vlastně máš mm. tak jako rybníček lidí, který jenom ten milion. Že. Mm. Mm. A těch jako ve finále spousta. Jako myslím si, že z tisíci jako makléřů si fakt jako reálně ty peníze nějaký zajímavější než ze zaměstnání vydělá, tak 200-300 lidí jako. Mm. To je zajímavý. Uh co ty a investice? My jsme, my jsme oba dva se vlastně jako zhodli, že většina těch investic je vlastně jako nemovitostní, prostě, který, který, kterým, jako, kterým, jako, rozumíš a, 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 víš, kde kupovat, jak prodávat, jak rekonstruovat a tak dále. Ale docela mě zaujal jeden příběh, který jsi říkal ohledně toho krypta. Jestli, jestli bys to mohl. Ne, Teď už to jako můžu říct, protože už jsem to po těch asi třech nebo čtyřech letech jako zpracoval v sobě. Ale vlastně ten příběh se má tak, že já jsem jako investoval, tak jako měsíčně jsem posílal nějaký peníze jako do kryptoměn, protože v tu dobu to samozřejmě jako celý rostlo, tak jsem se chytil taky. No a nastřádal jsem tam asi nějakých 100, 150 tisíc. Přišel za mnou taky jako dobrý kamarád, který mě naučil, který mě vlastně dal takovou jako dobrou zkušenost a vlastně mi říkal, že jako futures je jako dobrá věc a on na tom jako v, ten moment jako dost vydělával a tak jsem si říkal, jak jsem to okoukal a vlastně futures je takový vlastně jak, jak, pák, jak kdyby vám na to dali jako půjčku, ale vlastně nikdy se nemůžete jako zadlužit, maximálně přijdete o ten váš vklad. Takže vlastně já jsem těch svých 150 tisíc, který já jsem jako vždycky tu investici do kryptoměn bral jako tak, že když o to přijdu, tak se nic neděje. Je to kasino. Prostě je to kasíno. Takže jsem se 150 tisícema vlastně šel do futures, jako postupně samozřejmě nejsem úplně blázen, ale jako začalo to třeba tisícem euro. No a já jsem vychytal zrovna nějaký období, kdy ty nemovitosti fakt během měsíce furt, teda ne nemovitosti, ale krypto furt, už jsem mluvil o nemovitosti. No, no, no. To je pracovní reformace. <laughs> to krypto prostě měsíc furt v kuse rostlo, prostě asi o 50% během toho měsíce to udělal. No a já jsem prostě furt tam přidával do toho, furt jsem zvětšoval páku atd. a tak dále. A na najednou ze 150 tisíc korun tam byly asi 2 miliony. Takže já už jsem se jako pomalinku viděl v Lambu, že už za chvíli přestanu dělat makléře, že už za chvíli budu miliardář a tak dále. No a samozřejmě jedný krásný noci to spadlo asi o 15%. Já jsem se ráno podíval do telefonu a, a, na tom Future jsem viděl, že ta transakce se zlikvidovala, že skončila. Že to prostě, takže já jsem na jednou ze dvou milionů jsem byl prostě jako na nule, ale samozřejmě investoval jsem do toho jenom, jenom, těch 150 tisíc. Hmm. Pak jsem to zkoušel ještě párkrát, celkem jsem v asi 500 tisíc, a tahle ta zkušenost mě naučila, že jako nechci investovat do ničeho, čemu jako nerozumím. A vlastně ve finále to mohlo asi dopadnout ještě mnohem hůř, takže jako mm. za 500 tisíc dobrá zkušenost. Tak rozumíš, taky jsi mohl říct, že když ti to tak jde, když ze 150 tisíc viděl 2 miliony, tak že by nebyl vůbec špatný nápad to dofouknout třeba ještě nějakýma penězma, je. a za, zastavit nějakou nemovitost. <laughs> je to tak. A taky takový příběhy asi jsou. Jako no. Asi jo, ale tak jako já právě nevím, no. naštěstí jsem to trošku přemýšlel, uhum. tak uhum. jsem tam nedal úplně všechno. Tak jo, hele, pojďme od krypta zase zpátky k nemovitostem. <tějí> tam, tam, mi přijde, že jsi trošku jako pevnější v těch kramflecích. Rozhodně. Ale <tějí> ještě jsem nikdy vlastně na nemovitosti neprodělal. Uhum. Podle mě to jako není moc možný, když se v tom fakt jako denně pohybuje. prodělal jsi někdy na nemovitosti? Jednou. Jednou. kolika? Stovek, já, to tady, já, to tady, já to tady, budu sdílet. Jo. My jsme koupili jednou balíček tří nemovitostí. <laughs> a eh, na, to ani To byla dva, stěch, to a, byla dva plus jednička, ne? No, zdarma. <laughs> no, a, eh, a, nejeli jsme se tam podívat na ty nemovitosti. Jo, to jsou nemovitosti, na které nestihneme. Teďka on řekl, je to podnikatel, potřebuje rychle prodat toto. To, to. eh, nemá ty nemovitosti odemčený. Jo? Ale tabulky dávali smysl. Tabulky dávaly velký smysl. A dokonce jako on záměrně jako v kupní smlouvě měl potom napsané, že on připravoval ty kupní smlouvy, to bylo taky pro nás jako první taková jako zkušenost. A měl tam napsané, že kupující kupuje za tyhle peníze a, a ta je samozřejmě jako v uvážení faktického stavu té nemovitosti. Jo? Tak fajn. My jsme přijeli na tu nemovitost, moji dva obchodníci přijeli potom po té koupě na tu nemovitost, s tím, že samozřejmě domluvili si zámečníka, aby jim otevřel tu nemovitost a tak. A oni přijížděli a ten zámečník už stál u, toho, u té bytovky a už se jako smál a říká, chlapi, co vám tady budu otvírat? Tak přísahám, že nejenom ten byt, že byl úplně vyčištěný, tam by nebyly radiátory, trubky ve zdech, tam nebyly okna, tam nebylo nic, tam nebyly vchodové dveře od toho bytu. A to by bylo v pohodě. Takhle ještě, ještě, ani tak na té nemovitosti podle mě nemůžeš prodělat, protože prostě dáš to dokupit toto. Problém byl, že celá ta bytovka vypadala takhle. Tam nikdo nebyl, tam už nebyli ani feťáci v té bytovce, protože už to bylo pod jejich standardy kde to bylo? Hele, uh, no, bylo to na severu, no. no. Je to na severu pořád, my pořád nevíme, co s tím udělat. To je taková s ta vesnice Luník něco, ne? Ne, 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 vůbec ne, to, bylo, to je normálně jako v obydlené oblasti, jenom tahle bytovka, a chápeš, jakoby co s tím? Jako co s tím? Ta bytovka má 56 spolumajitelů. Já jsem mi říkal, já říkám, hele, pojďme jakoby ty byty vykoupit za za 10 tisíc korun, každý ten byt, protože to je reálná hodnota toho bytu. A celý to dá dokupy. No ale ani to se nevyplatí. My jsme počítali tu rekonstrukci celého toho bytového domu. To se nevyplatí normálně. Já nevím. Já nevím, co s tím. Já bych do, do ta, ta, to vlastníte? Ta, ta, no to je do to vlastní, ano, tak co <laughs> ještě, ještě, společník za mnou přišel a říká, ty vole, my to asi budeme muset pojistit. Hele, ale, základní myšlenka tohohle je, že zatím si ještě neprodělal, protože jsi to neprodal. <laughs> třeba to ještě vyděláš, třeba do toho přijde město a řekne, hele, my se to chceme zbavit, dáme vám každýmu milion a děte. Třeba, Očkej, město tam není angažovaný, my já jsme neví říkali nevíme, třeba, že, to, že, ten byt dáme třeba do tomboli, vole, nebo co? <laughs> ale ne, ale poslouchej, ono zase, já nemůžu říct, že my bychom na tom prodělali, protože my jsme z toho balíčku dva ty byty prodali a jsme šulnul v té transakci. Takže si neprodělal. Takže neproděl, uh, neprodělal, no tak jako tenhle byt měl znamenat pro nás ten zisk. Tak to ještě přijde. Myslíš, jo? Ty jsi takový optimista. <laughs> no, Nevím, tak to asi prodal. Hele, ale, tak ty jsi realitní odborník, jo? Tak mi řekni, co s tím máme jako dělat, sakra. No hele, já bych... C C celková rekonstrukce a toho, hele, ce ještě řeknu, C celková rekonstrukce toho, toho bytového domu, protože on je, rozumíš, tam je vyrovaný výtah, prostě tam nejsou vchodové dveře, jo? ten zámečník se smá, říká, hele, nejenom, že jako já vám nebudu otvírat vchodové dveře u, u, toho bytu, ale ani ne vchodové dveře u tohohle domu, jako jo? <laughs> a, celková rekonstrukce je napočítaná zhruba někde mezi 30 až 35 tisíci. Za metr. Za metr toho, celého paneláku. A v té lokalitě tak prostě se prodává třeba za 25 tisíc za metr. Takže ono to nefunguje. No, i kdyby za 30, kdyby za 40, tak to nevíde. Tak podle mě asi základ je, že jste podcenili ten výkup, že když jako vykupujete takhle, když to ani nevidíte, tak se podíváte aspoň na mapy a tam jako vidíte, že to asi není úplně obydlený. To nevidíš, ne? to nevidíš, ono zvenku to jako nevypadá jako no, aha, okay. zase tak hrozně, aha. To, to nešlo poznat takhle. Ale u těch rychlých transakcí je to často o tom, že ty nejedeš na ty nemovitosti se podívat, prostě hmm. prostě dostaneš fotky, dostaneš prostě přesnou adresu, samozřejmě můžeš se tam jako podívat u spousty, třeba u těch dražších jezdíme, hmm. ale u těch levnějších prostě nebo, nebo u bytů, jo, který jsou třeba v dobrým, v dobrým stavu, tak ne. A vlastně tady, tady tenhle případ byl o tom, že prostě potřeba to ten člověk rychle prodat. A Chápu, no, tak prostě v jednom obě... Řekl, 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 že do toho nemá přístup do těch bytů, takže nemá ani fotky. Tak přístup rozhodně No ne, já jsem, no, já nevím. Já to, jo, vlastně, jo, má, to máš pravdu. Když jo. neměl dveře. Jo, máš pravdu, to by ani nedošlo, no. Měl přístup každej vlastně. No, tam měl přístup kdokoliv. No, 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 no. Takže tak, no. Takže tohle byla jako asi, řekl, jediná taková transakce, kde to skončilo šulnul. Ale zase, jo, je to nějaké jako, jako ponaučení. Takže stalo, stalo se nám, že jsme koupili nemovitost a, a když jsme se tam jeli podívat, tak jsme museli volat tomu původnímu vlastníkovi, jestli jsme správně. Protože ty fotky, které jsme od něho dostali, tak jako vůbec neodpovídali té realitě. <laughs> to bylo vůbec jiné nemovitosti. <laughs> Takže vás natáhl. Natáhnu, ale ale když kupuješ za 60 až 70% odhadu, tak se ti to tam vleze. Ne, I když tě někdo takhle trošičku jako natáhne, to se může stát, ta statistika taková je. Ono ty by si řekl, tak pojďme odstoupit od kupní smlouvy. No. To by se dalo, ale pak budeš žalovat toho prodávajícího, který už ty peníze nemá. Takže už skončili v kasínu. No, nebo na nějakých, tak chápeš, pokud to potřebuje prodat rychle, tak no, jako někde ty peníze asi jako dluží, mají využití, jinak. že no, jo? No, a nebo to po něm chce někdo jiný zase, jo? Takže, ale mm -hmm. hele, příběhy jsou, no, ale pokud kupuješ jakoby běžný rezidenční nemovitosti v nějakým jako rozumným stavu a dáš si jako s tím tu práci a když se tam jako reálně podívat, nedokážeš si představit, jak by se na tom dalo prodělat. Takže krypto nám moc nejde, nebo nevím, jak to ale mě ne. Ale nemovitosti teda očividně ale krypto teď jsme se o tom bavili vlastně já, teda, já jsem rovnou jako sklopil hlavu hnedka já jsem začal investovat před čtyřma rokama do krypta dal hmm. jsem tam nějaký jako peníze a rovnou na začátku jsem si jako velmi jako, jako pokorně uvědomil že nemám ten prostor se to naučit, ani mě to až tak nebaví jako přími řeknu, že nedává mi to až takový smysl, takže jsem si vybral jako mýho teďka člověka který se mi o to stará a ten s tím DM, ten má myslím, že 20% na zisku, což je férový, prostě jako, ale chápeš, ono tím, že jsme si prošli tím propadem, tak teďka jsme třeba v úhrnu třeba nějakých 50% up, a on mi jako volal, jako už čistým, jo, odproštěný od toho jeho zisku. A on mi jako volal, že to je jako obrovský úspěch, jo. A já si říkám, co jako je to úspěch? Chápeš, když bych ty peníze ještě napákoval bankou, a ty čtyři roky je měl v nějaké nemovitosti, tak to není 50%, to je prostě jako, jako, daleko, daleko víc, že jo? zhodnocení tvýho vlastního kapitálu, když ho napákuješ bankou, že? Ono se to už jako nevyplatí, no. To tak, no. Když nechytneš nějakou šílenost, prostě nějakých tady jako stovky procent up v průběhu jednoho roku, tak... A když se vezme, že třeba i nemovitosti, že přes covid rostly prostě klidně 10, 15, 20 jako i ve velkých městech, tak prostě Mm. a ještě jsi to měl celý napákovaný. Vem si, že se jako za, za byt, já jsem většinou dal třeba 800 milion korun a vlastně ten zbytek už platila banka. Mm. A já jsem třeba z pěti milionů mohl nakoupit že jako pět bytů prostě mm. a to, kdybych naspal do krypta a měl bych teď o 50 víc, tak jako, mm. Mm. nevím no. A hlavně tam je pak taky zajímavý, že vlastně ta tvoje jistina, tak se zhodnocuje jako daleko, daleko víc, že jo, tím, že ty to máš napákovaný. No jasně, no. A, takže když ti, když ti, poskočí cena toho aktiva třeba o 10%, s z 5 000. milionů ti udělá 5,5 milionů, ale ty jsi do to toho na začátku vložil 500 tisíc, tak to je 100% AP, jako jo. No jasně, no. Ne 10%, jo. No, no No a... Takže, takže proč jsme tady tohle vůbec otevřeli? Já jsem chtěl ještě Uh, ty říkal, že ano, ty říkal, že vlastně na, na těch nemovitostech nejde v podstatě prodělat, <laughs> tak jsem ti to trošku kontroloval, <laughs> no, ale tak, to jsou extrémní případy. Ale tak, když, se, když se tomu jako věnuješ samozřejmě, že no, jako no, někdo no. na tom asi někdy prodělá, když prostě koupí něco čemu nerozumí, ale vlastně v finále, jak se v tom pohybujeme denně, tak prostě. Ale ono hlavně tak je to o té statistice, jo. Je ta statistika prostě je jako nekompromisní, jo? pokud třeba my jsme schopni teďka nakupovat třeba tři- čtyři nemovitosti týdně, a ne na všechny se jezdíme dívat osobně, no tak může jako by ti to takhle občas jako ustředit ty u jedné z 20, 30 nemovitostí a to je v pohodě, jako tam pak ten zbytek ti to jako poměrně jako solidně zaplatí, jo, ale já jsem chtěl, když už jsme u téhle tématiky, tak se zeptat ještě, jak ty vybíráš ty nemovitosti do toho tvýho portfolia a případně, jestli bys mohl dát nějakou radu, jak je nakoupit pod cenou ale všechno je to hlavně o tom objemu. My dneska, když se společníkem třeba kupujeme nějaký byty k rekonstrukci, tak my reálně prohlídneme, my si reálně prohlídneme třeba stovky inzerátů. Na třeba 30-40 z nich jako jdeme. Na všechny většinu dáváme nabídky, protože všechno se ti vyplatí koupit, když je to za dobrou cenu. Takže na všechny dáme nabídky. 10 z nich tě pošle pryč. <laughs> 10 z nich si to jako třeba nechá jako plán D, mm -hmm. někdo si to nechá jako plán B a někdo řekne párti z nich jako řekne OK, tak beru. beru. A o kolik to tu nabídku v inzerci? Tak za prvý jako už víme, za kolik jako reálně to budeme třeba prodávat po té rekonstrukci, víme, kolik mm -hmm. nás bude stát rekonstrukce a většinou pár set tisíc jako schazujeme, no. To znamená, to nechalo by se říct třeba 10%? 10, 15, 20%. Jo. To ale znamená... ale už, už, už reálně jdu na ty byty, které vím, že jsou kolem jako tržní ceny spíš jako klidně o něco níž a tam mm -hmm. ještě zkouším vyjednávat. Nemá smysl jít na byt, který se prodává za 120 tržní ceny. 120% mm -hmm. tržní ceny a nabízet tam jako 80-90. Mm -hmm. jako... uh, pracuješ třeba s inzerátama, který už tam visí dlouhou dobu? Hele, taky, ale ne, nemám v tom jako vyložený žádný systém, spíš už jako po paměti, že už jsem ty byty viděl. Jo. Protože jakoby samozřejmě v těch nemovitostech se jako hrabem denně prostě. A je to čistě o tom objemu, že fakt mm -hmm. jako musíš tomu dát tu práci, tu píli a když prostě uvidíš 40 nemovitostí, kolikrát se jako stane, že seš jenom prostě na té prohlídce s tím makléřem, s majitelem, a on ti řekne, mm -hmm. hele ještě tady budu mít jeden byt, nebo tady kolega bude nabízet podobný byt a tak a vlastně se dostaneš k nějaký nabídce, která ještě nebyla venku. Mm -hmm. A tam máš zase o to větší jako možnost na úspěch. Ale u těch komplikovaných nemovitostí třeba ty se k nám dostávají tak, že oni se ani nedostanou do té veřejné inzerce, protože to, je, co jsme se bavili, jo. pokud třeba na té nemovitosti vysí třeba exekučka, tak jakoby jaký makléř to výsledku dá jo, na ty s reality. Hele, no právě, no, to si myslím... Každý, každý, se toho trošku jako tak podvědomně bojí, jo? Málo komu se do toho chce jít, protože tam máš jako nebo já takhle, jsem tam se, takhle. Šel bys do toho ty nebo ne? Hele vlastně vzhledem k tomu, že dneska já si třeba můžu jako tak nějak vybírat, spíš bych jako to na někoho zkusil jako předat, Aha. komu by se do toho chtělo, ale právě jako primárně by se mi do toho nechtělo, protože vím, že tam prostě ten člověk ti nemusí říct jako celou pravdu, mm, mm, ty mm. lidi vzhledem k tomu, že už jsou v takové situaci, tak prostě jsou samozřejmě zase náchylnější k tomu něco skrývat, lhát a tak dál. A prostě můžou ti svítit dvě exekuce na, na, na LVčku, které budou dohromady za 500 tisíc, aby ty za 5 milionů, ale vlastně ve finále ty další třeba ještě pak můžou dobíhat hmm. a jako nechce se ti, jako, protože je to prostě mnohem víc práce. Ale exekutoři tam mají normálně nastavený hlídací psy, jakmile uvidí, že se změnil stav na tom LVčku, jestli třeba se prodává ta nemovitost, tak hnedka ti to zaseknou, že v průběhu ochrany lhuty. Hmm. Takže to je prostě mnohem jako no komplikovanější. A proto, proto, já to jako doplním tím ostým ústkem, že opravdu to jsou hodně ti realitní makléři, který prostě řeknou, omlouvám se, s tímhle já vám nedokážu pomoct, ale mám tady partnerskou skupinu, která prostě by dokážu tu vaši nemovitost finále Vy jim třeba nabídnete i mnohem víc, než by jim jako lidi dali na tom trhu, že jo? protože vlastně já nevím, kdo by chtěl jako dneska na Estralitách kupovat byt v exekuci. Tam to uvidí 10 000 lidí. Mm. Přečtu si, že ten byt je v exekuci a vlastně všichni to odkliknou pak pryč, protože vlastně to není jako primárně to, co hledají. Oni hledají mm. prostě byt a nechtějí přijít o peníze při té transakci a vy jim třeba dáte 70% a je to takhle. Oni se nedostávají do dalších dluhů, nenaskakují jim tam úroky a mají to mnohem jako rychlejší vlastně ve finále a téměř jako bez práce. Že? Jo? No a hlavně ten největší benefit je, že oni tam dál můžou bydlet. Oni tam dál žijou jako nájemníci. To je dobrý, a no, to bejdeš? jsem samozřejmě nevěděl, nevím, jak to To je vlastně jako by ten obrovský benefit, jo? protože my tímhle vlastně máme jako stabilního nájemníka, který má psychologicky pořád jako obrovský vztah k té nemovitosti, je to hmm. pořád jeho barák, ne, ne. i když už mu neříká pane, ale tak pořád jako by v něm může žít klidně dlouhodobě, máme nájemníky, který žijou s náma 8 let, úplně v pohodě. A pokud bude dodržovat pravidla, což jediným pravidlem je, aby platil nájem, a vy to teda takhle nakupujete dlouhodobě, jo? to jsem ani nevěděl. Já, já dlouhodobě. Ja, takže to mm -hmm. jako mm -hmm. My to vlastně kupujeme, držíte. tu rizikovou transakci děláme z vlastního kapitálu, potom to refinancujeme investorem, který se stane zástavním věřitelem. Ten má od nás třeba, já nevím, klidně 9% ročně, prostě, ale je jako zástavní věřitel na katastru, obdobně jak třeba banka. A potom se to třeba po roce, tak se to eventuálně jako refinancujeme, refinancujeme normálně bankou. Tak to je dobrý. No. Takže tak. Ještě mi řekni, uh, jaký máš plány do budoucna. <laughs> Tyjo, teďka jsem to dával nedávno na Instagram. No, já, se, jak jsem říkal, rád se posouvám a furt jako vymýšlím, jako, co bych mohl zlepšovat, takže teďka jako stavím tým jako svých jako asistentů, asistentek, vlastně jako lidí, se kterými mám vlastně ty nemovitosti jako obchodu. To se mi jako zatím poměrně daří, takže za to jsem rád. Vlastně jako cítím, že mám jako volnější ruce, že ty transakce jako mnohem víc odsejpájí dělám si takový malý korporát. <laughs> no a jako přemýšlím samozřejmě něco dál, teďka i spousta lidí mi vlastně psalo, a jestli bych jako nechtěl třeba koučovat jedna na jedna nebo něco takového, takže vzhledem k tomu, že se mi jako tady uvolňují jako ruce, tak jako i přemýšlím třeba o tomhle nebo možná nějaký online kurz, nevím, jak se to vyvrbí, ale... Ne, tak jako pozor, ono by to jako dávalo velký smysl, protože pořád i, i pro mě jako v té hlavě fakt je to jako s velkým obdivem že v 26 přerostl všechny lidi v Remaxu. To je prostě úlet jako, jo? a já si myslím, že bude jako hromada lidí, kteří budou mít zájem o to se dozvědět, jak jsi to reálně jako udělal. Právě jako samozřejmě vím, jak vím, že teďka jsem jako ve velmi dobré situaci, protože se mi právě jako povedlo, jo, jako já teďka bych, teďka bych to, to vytěžilo, no, takže právě. Jako jako ve finále asi ten online kurz mi dává větší smysl, protože já se tam jako už neprodávám reálně svůj čas, ale jednou to vlastně natočím, opravdu bych tam jako nasázal třeba celý své know-how. A věřím, že jako i to know-how by jako spoustě lidem jako ušetřilo čas, pomohlo by jim vlastně se soustředit na ty věci, kde jako opravdu, nebo na ty důležité věci, které jsou jako důležité pro jejich klienty, pro ně jako samostatný jako a tak dál, aby prostě dokázali z toho oboru vlastně vytěžit to nejvíce, uh -huh, abych uh -huh. jim jako tak nějak jako usnadnil cestu a za pár šupů. Uh -huh, uh -huh. Jo, tak jako... Co ty na to? Koupil bys si to? Hele... Kdyby jsme dali nějaký slovový asi... <laughs> tak jo. Ne, tak rozumíš, Kuba zase pro mě... procenta. Jo, takhle, že bychom jako tady jako rovnou pustili nějaký slovík. kód. <laughs> ne, prosím tě. vysílání. Ne, jako... Očíka, ty to rozumíš, ty to ještě nemáš ani natočený, jo? To jsme, to jsme brzo tady v tomhle podcastu. No, ale to by bylo dobrý, jo, jich to už prodal a ještě předtím, než, než bych to vůbec to měl, viď? Že? Ale ne, já, jako já, já fakt... předprodeje, takhle, předprodeje. <laughs> Hle, ne, já si před chtěl... před je třeba, já nevím, uh, kurz Saigon prostě, jo, a teďka třeba za nějakou zvýhodněnou cenu třeba. Jak být jako Saigon? Tak. Hm? tak A tohle by to ukončilo. <laughs> Jsme tady, tady, tady smáli <laughs> lidi za kamerou. <laughs> jo, jo, jo. Ok, ok. Oka. Hele, jakože v tom letě fandím. Já si myslím, že... Víš co, pořád to bude i tak, že ty vlastně abys jako navýšil tu svou aktivitu nebo tu svou produkci v těch realitách, tím, že děláš to zprostředkování, tak pořád je to jako dost přímo uměrný na tvou časovou jako vytíženost. Ten Ty online kurz... Svůj čas, osynále, tak, osynále, tak, tak. A ten online kurz za mě je jako velmi zajímavý nástroj, jak zaprvé dokážeš předat to know-how za peníze, to je jasný. Já zároveň si myslím, že by o tom mohl být zájem, protože... Nebo u, jako schválně napište do komentářů, jestli, jestli byste o to měli zájem vlastně, o nějaký jakoby šílený Saigon kurz v nemovitostech. Hmm. No ne, tak tam jde o to, že vlastně fakt po mně ty lidi jako chtějí, abych jim jako, bych se na ně udělal čas na hodinku, abych jim jako něco udělal. ale za hodinku za první ti nic nepředám, za druhý jako, aby se to vyplatilo pro nás oba, to bude stát prostě dost peněz a, a já vlastně ve finále, jak pro mě, tak i pro ostatní to bude mnohem jako efektivnější, když já prostě všechno své nouha, to, jak dělám, a těm lidem to stačí jenom opakovat a budou vlastně podobně úspěšní určitě, tak ve finále myslím si, že to je mnohem, mnohem lepší způsob, jak ty věci předávat. Jako víš, předává co? víš co, ještě mě jako teďka napadla úplná, jako, úplná šílenost a to je, že první, komu bych ten kurz nabídl, tak je Remaxu. Jo, jo, to mám v plánu. <laughs> Jakože samozřejmě už jsem nad tím jako nějakým svým způsobem přemýšlel, ale jako vzhledem k tomu, že je to zase jako velká síť a vzhledem k tomu, že jakoby furt jako i na centrále pracují lidi a jsem s nimi jako vlastně dost kontaktu, tak věřím, že i tam by se to jako dalo nějakým svým způsobem uchopit. A třeba by to mohlo být jenom pro Remax, že a bylo by to zase nějaká no, takhle, konkurenční takhle jsem, takhle jsem, to myslel, jo? že třeba, já nevím, možná se domluvíte tak, že ten Remax, já nevím, zafinancuje půlku toho kurzu, druhou půlku si zaplatí ten, ten realiták a je to nějaký jako firmní benefit. Jo, protože pře přeci jenom jako všichni ti realitáci se chcou učit ne od toho, kdo je o trošku lepší než oni, ale od toho, kdo je ten nejlepší, že jo? Ale jako upřímně, ze začátku, když jsem začínal, tak jako vlastně nic takového nebyl A vlastně asi dodnes jako podle mě moc není. Hmm. Že vlastně o nějakým realitákovi, který by ti jakoby prodal celý svý know-how a byl jakoby fakt reálně, vydělával prostě miliony jako ročně a... Víš, protože podle mě ti to jako dokáže reálně jako ušetřit spoustu času, protože já jsem si k tomu jako, jako asi docházel. Asi jsou kurzy realitních makléřů. Asi jo, ale to jako asi upřímně jo. nemám s tím zkušenost a ani nějakou vyložení chválu třeba jsem vím, neslyšel. Já třeba vím, že jsou kurzy třeba na přípravy na certifikaci, tak to určitě. Tak certifikace to je jako základ, to má dneska mít každý, že maklář. makléř, ale tam jde o to, jak jako dělat reality, jako vydělávat na realitách je samozřejmě jako rozdíl. A, dobrý. <laughs> tak domluveno. <laughs> Slovo kód jako flag 2, 2%. 2%. <laughs> se ale, ale nevím, třeba to ani jako nedopadne, jo, ale prostě je to A počkej, něco... Jak to neříkej, tak jako chápeš, tak pojď, pojď si dát jako reálně jako veřejný závazek, že prostě <laughs> Že, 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 právě teďka že prostě to hecneš tě, jako. právě teďka se ten veřejný závazek ze sebe chtěl jako trošku sundat no já, já jsem to viděl že... to, to vůbec to <laughs> chápeš, my jsme tomu teďka věnovali jako 10 minut času a to, to není jenom 10 minut našeho času všichni lidi, kteří na tohle koukají tak tímhle strávili teďka 10 minut a ty po 10 minutách řekneš, hele možná to nestane <laughs> to, chtěl jsem se za to vymluvit, no ale okay, ne, no. To už teďka, prosím vás, kdyby se to nestalo třeba dejme tomu tak. do do třeba, já nevím do půl roku tak fakt jako extrémně začnete spamovat prostě všechny Artemovy příspěvky. Já bych asi teda spíš takhle, pojďme se domluvit. Já bych potřeboval vidět, jestli to vůbec někoho bude zajímat. OK. Jo, protože jako nemá smysl tady dělat něco, aniž bych, když jako to lidi bude zajímat a bude tam aspoň tři komentáře pod tvým videem, že to někdo chce, tak to už... <laughs> ne, kecám, kolik, kolik tam má být komentářů, aby to dávalo smysl. A ne, prostě, když Udějme se tam to, jinak. Lidí. to jinak. dostatek to jinak. Udějeme to jinak, jo. Jak? Pojďme tam dát těch komentářů víc. Než tři? A fakt, no, no ne, jako, jako mnohem víc. A ti, kteří budou v těch komentářích, tak budou mít reálnou slevu, a jako to si teďka řekni, jak vysoko. Ale tak to pojďme udělat. Když tam bude... Kterou jim pošleme. Když tam Protože bude... to budou první, první klienti jako v podstatě toho kurzu. Ale pojďme to udělat. A když tam bude 100 komentářů, je to, dobrý? Je, to? Dobrý, je to dobrý? Když tam je 100 komentářů, že lidi budou chtít kurs, tak i vyberu třeba tři lidi, kterým ten kurz pak dám. To je málo. To je hrozně málo? Lidi. málo? Mm. Ze 100 komentářů to je málo, no. Tak kolik? Dejme 10 lidí. Že 10 vyberám. lidí? Mm. Ale to už ho pak musím udělat, ty vole. To <laughs> no musíš, <laughs> chápeš. Takže, takže dejme podmínku, pokud bude vlastně 100 komentářů nebo 100+, plus tak z nich vybereme 10 lidí, který tenhle kurz dostanou zdarma. A i třeba tak dobře, tak ať do komentářů třeba i písnou, co by je v tom kurzu zajímalo. A já pak prostě vyberu prostě okay, 10 ty, 10 ty, ty, už, to zadání děláš jako poměrně dost komplikovaný. <laughs> Ale pomohlo by mi to. Asi by mi to Ok, okay, okay. okay. To znamená, že jednička v Remaxu, 2 miliony na výplatě měsíčně, <laughs> prodaných skoro 300 milionů v nemovitostech za minulý rok a teďka plánuješ to know-how předat. Pokud pod tímhle videem bude 100 komentářů, minimálně 100 komentářů. Tak vybereme 10 z nich, samozřejmě, které se budou týkat čistě toho kurzu. A 10 z vás tak dostane ten kurz zadarmo. Ten kurz, který ještě není. To je šílený závazek. <laughs> je to závazek, ale tohle mě baví. Hele, díky moc. Díky moc, díky že zdorazil. Díky. Máme. Máme, díky tam, za máme tam závazek. Tímhle bych to asi ukončil. Ještě mám jednu otázku poslední, a to je ale my jsme se o tom ve výsledku bavili. Jaká část tvého investičního portfolia tak je alokovaná v nemovitostech procentuálně? Hele, tak jediný, co vlastně mimo nemovitostí, tak vlastně auto mám taky na leasing. Tak jako koupil jsem si pěkný hodinky, který mám vlastně jako tak jako... Co to je za hodinky? Odemar Piguet, vlastně okay. hodinky za 950 tisíc mě stály. Ty už jsem si teda stihl, já dneska asi druhý den nemám, protože jsem s ním omelem praštil a rozbil jsem se. Ne, ty jsi rozbil hodinky za 950 tisíc. Včera jsem dal do servisu. Tak vlastně to jako... Jak jsi to udělal? Hele, já jsem byl, já jsem byl na takové veselici a Milem jsem jako s ním praštil o stůl a trefil jsem je do korunky. Počkej, jako že, že jste pili, jo? No, jako ani ne, jako měl jsem pár drinků, jo, ale prostě jsem se nešikovně jsem s ním praštil jako o hranu stolu a něco jsem si asi udělal s korunkou, nebo nevím, ale prostě už mi nešli nastavit, takže jsem je poslal do servisu. No, ale tak jako oni to tam opravili, nebo to s botama. Tak viděl Přiň. jsem, že máš teďka Louis Vuitton tenisky, že jo, na sobě. No tak jako to asi není úplně jako ani nebo já nevím, to se ani nemusí jako zmiňovat. <laughs> <laughs> tak jako tenisky mám rád, protože jsem s nimi jako když No právě, jsem si jsem že máš jako nějakou sbírku no, tenisek, ne, ne, tak víš? mám asi jako deset různých tenisek, jako a furt jako to nějaký jako občas prodám a, a, koupím, ale není to už vůbec tak jako aktivní, jako jo, to bylo jo. kdysi, takže jako já reálně všechno mám v nemovitostech, protože právě jsem se pouze naučil skripta a vlastně akcie mi jaké moc našly, protože vždycky, když už tam nějaký peníze byly, tak jsem to pak stejně vybral do nemovitostí, takže hmm. Takže já všechno jako tak nějak jako cpů do nemovitostí. Možná je to blbost, možná to někdy doplatím, ale teďka spíš jako přemýšlím, že když už teda nějaká nemovitost nebo takhle, když už všechno do těch nemovitostí, tak možná bych mohl zkusit, teďka jsem se dozvěděl přes kamaráda, že i třeba na český daněvý přiznání tím můžu půjčit něco v Dubaji, třeba nějakých 60% jako mm -hmm. na nemovitost. A to si říkám, že taková jako docela poměrně jako bezpečná země, že by to mohl být nějaký plán C, kdyby náhodou, uh -huh, nedej uh -huh. bože, prostě třeba tady válka v Evropě nebo cokoliv, uh -huh, uh -huh. tak prostě bych se zbalil a měl bych aspoň nějaký aktivum větší někde jinde. No, navíc, navíc mluvíš rusky, to znamená, že se, se v té době jako nestratíš. Bych tam byl domácí, no. No, tam je hromada rusů jako by mně se jako Dubaj ani zase tak jako moc nelíbí, jo, jako mně to přijde jako, město bez duše, že jako celý je to prostě jaký nový, navoněný a nemáš tam strom, prostě víš, a je to takový jako celý takový prostě... A hlavně je tam strašný vedro, že jo? Prostě, je tam, co? Je tam vedro. ale jako zase je to jako bezpečná země, nebo tak to jako vnímám a ve finále jako by to byl jako jeden jediný důvod a jenom fakt je, jako plánce okay, okay, přes, okay. přes, přes jako většinu roku by se to prostě dalo pronajímat na Airbnb a mm. to by mělo už vydělávat dost peněz, což jsem mm. si a, a a ten zbytek, já nevím, občas bych se tam mohl zastavit nebo tak, ale jako fakt jenom čistě investičně a čistě jako zadní vrátka. Ok. Tak jo. <laughs> tak díky moc. Taky díky za pozva za ne za pozvání, ale za, za to, že jsi dorazil. E, ještě jednou připomeneme pravidla té soutěže bude to vztahovat čistě na komentáře pod YouTubeovým videem. A musí pod tím videem být přes 100 komentářů a my potom spolu s Artemem tak vybereme 10 z nich nejzajímavějších, který vyhrají v podstatě zdarma kurz, jak se stát jedničkou v Remaxu a vydělávat přes 2 miliony měsíčně. Domluveno? Domluveno. Tak jo, děkuji moc krát, budeme rádi za zpětné vazby, mějte se a těšíme se u dalších epizod.